Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. No tady někde by to mělo být. No, prosím, no říkala k domkům, od nádraží k domkům 3. Říkala, že se musí, počkat, já mám ten plánek, vy nám to říkala v telefonu, zlatá chuda nám říkala, že prostě to je takhle, že se musí jít takovou tou soutěskou o to nádraží a pak chvilku není nic. Pak nějaká remiska, to jsme teďka v té remisce, tak teďka vycházíme. A tam jsou, no tak kousek jsou ty. Tady nějak tady střílejí ty skály a ty chatky jsou takhle. Tamhle přece takhle jsou chatky, no. Jak to byla ta ulice? Já bych myslela tamhle, ne. Tam nemá chatky. Tam jsou chatky přece. Hele, počkej, tady tenhle ten, neptáme se to, Halgor, ten to, podívej se, jak to, umí, víš, ten trávník, panečku, to je jedna lajna. Haló. Prosím. Že vás obtěžuju, ale... No, prosím. My se chcem zeptat... Prosím vás, k domkom. Je ta osada nějaká, chaty jsou tam takový. Vy tam ta zlatá chuda. Zlatá chuda. Jo, ta chartiška. No, ta je, to musíte takhle podat takhle po té cestě, a pak takhle doprava, a to mi to myslím třetí nebo čtvrtá chata zleva. Má tam takovou, takový speciální, jako plot to má udělaný. Jsou to jako státy Evropy, má tam udělané takhle, no, takovou formou to má, takovou alegorii tam má prej, no, to má to něco taková věcka. To je pěkná mašina, co? No jo, to je výborná a co vy s ní chcete se zlatou? Ne, myslím ta mašina, co s ní děláte? Jo, to je dobrá, ale co zlatá? Co tam? Na motor nebo na elektriku? No električky, no pak motor. No, koukám, že máte šňůru, že jo, protože kdyby to bylo motorový, tak to by se netáhl šňůru. No tak to by netáhl šňůru, to je logika, ne, prosím vás, jo. A jsou parna, co? Jsou hice. No hrozně hice, jsme taky se... A co vy ke zlatě chudy, že jdete takhle? No, tak naše holka bude dělat zkoušky, chce byte být herečka. No, tak co by dělat, jsem se ptá pán, co by mu pánovi neřekla, ježišmarja. No, je pěkně stavěná, tak co by nemohla, má tu vizitilku, jak se říká, po mámě, to má po mně. Víte, tak jsme si říkali, ona, my jsme naše rodina se omočila u ní trochu, no, že jo, taťko. No, takže jako tam něco jako bylo, no, tak jsme si řekli, jak jsme ji zavolali a zlatá řekla, dobře, přijďte, já vám dám takovou tu, ona je taková chytrá ženská, tam jsou takový ty předměty, že musí taky vědět něco a když se jí budou na zkouškách ptát, co a jak, že jo, jestli jako, kdo byl ten a ten a ten, aby něco věděla, to já jsem ženská. Šikovná taky... mašina, ono to rovnou sbírá tu trávu do toho, že jo, do toho baku, ne? No, to je pochopitelný, a pak se to jenom takhle šipají to, že jo. To je šikovný, no. No je to dobrý, jo. Kdybych měl trávu, tak... A máte, vy máte zahrádku taky? Nejenom, já nemám trávu. A nemáte... My nemáme zahrádku hlavně, no, my máme jenom byt v Praze na Žižkově. Ty říkám, ne, že nemáme zahradu, tak proto nemáme trávu. Asi, taky jste bílí, jste ještě nikdy nebyli, co, na sluníčku, jste v ledule, jste nějaký tamhle ze severu. No, my taky nemáme, víte, tam my pracujeme, víte? My nemůžeme se válet někde u moře, jako ty druhý. To je šikovná mašina, a ono to tam jako dole, jo, tam to má nějaký zuby. No samozřejmě, pojďte blíž, já to ukážu, pojďte takhle, otevřete si to tady, otevřete si to a pojďte. No ne, no. Já jenom takhle koukám, jak no, to... No, ono to má takhle, hezky to a seče. Takhle to víte tady. Jo. No a to, já, hlavně ono, já jsem měl to, no a to bylo takový, to je lepší, tu jsem dostal od syna, tu jsem dostal od syna, tak nebudem. Co? Tačko? Halo? Ježišmarja, co se stalo, pane? On upadl. Ježišmarja. Smarja, co? No, ten dostal pecku. No jak se to mohlo stát, prosím te? No od toho proudu. Ježišmarja. Pojď tady! No tady je úplně modré. No tady vůbec už ježišmarja. No pojďme pryč, pojďme pryč. Jdeme, jdeme. Ježiš, my jsme ty popletačky. Ještě přijedou policajti a budeš mu se svědčit a co? Bůh ví, jak by nás zapletli do toho třeba. Oni by nakonec řekli, že jsme mu do toho kecali a že to byla naše vina. Hele, jestli dostal 380, tak to už má ta sobá. To konec, to je konec. To je rychlý náhodou. Počkej, já ještě pro jistotu. Sousede. Nic? No nic, tak jdeme. Hele, ještě si škube.
No to jsou jenom takový. To, já vím, když dostal, prosím tě, od proudu ten... To víš, co to je? Toho Honza Pileckej, Honza Pileckej. No ježišmar, to víme. No. A to byla jedna rána, bylo po něm, že jo. Teď se ho nebudem dotýkat, nebo ještě to taky dostaneme pecku. No to nejde. Už on je teďkon vodivej. No to vyzvěděl teďka. No. No já to spustil, čeče, oni... Ruska, počkej na nás, my se tady rozloučíme s pánem. S pánem Bohem, s pánem Bohem, s pánem Bohem. Tak ne, pojďte. No tak tam. Ty to tam užijte tam, no, pojď. Herko, tady je komáru, to je strašný. To je taky hice, jsou to, víš, tady jsem, tam zavrduje. Vidíš, tam je cedule, Krivníko, dva kilometry, Krivníko. Tady byla někde bažina, nebo no, co? No, tak to mají. No. Tady, tak tu bude tamhle, tak pojď. Pojďme. Pojď, co je s tebou? Ty nemůžeš jít, nebo co? Tady opravdu jsou nějaký bažiny. Šmarja, co to je tady? Herko. Tačko! Bože, já se propadám! Tačko, pomoz mi! Tak se chytám to. Tady je hrozná bažina. Tak se chytaj klacku. Počkej, tak mi, já tam nedosáhnu. Pomoz mi tomu klacku, prosím tě. Ježiš, ty už to máš u krku. Prosím tě. Moženo. Tačko, prosím tě, pomoz mi. Hele, Boženo, nějak ti porad, já už musím jít. To je nějakej pes, tačko, já prosím tebe, tak odešetě se toho psa tady. Jdi pryč, ty. Jdeš pryč, tačko, prosím tě, já no se potápím. Tak co mám dělat? Já jsem jaká šmurcová v tom králi Šumavy, prosím tě, dělej něco. Co mám dělat? Růženo, pojď sem. Co se dělá? No, co, máma se topí v bažině. Hele, pojď, spěcháme, taky tam nech. No prosím tě, zvláze, ať je to tvoje máma, ne. A jo. No tak, hele, drž mě, chyť se. Ona už nemůže ani mluvit, ježišmarja, tak to úplně. Bože, no chyť se. Chyť se, dej mi tu ruku ještě, no pojď, pojď, a teď je. Drž se, no, drž mě. Tak hoře, tak tady pítem, jsem v životě nevydělá tohle, tak jo, většo, prapce. Já volám, tak tomu tě vydělíš pomoct, prosím tebe. Tak mi tady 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 tady. No já jsem dětská myslela, že to je moje smrt, já jsem... Jeli jsi potvoro, co to je za psa? Čuká to mrtvolu tamhle, tam si jes, tady ne. To souseda se až ještě prozradí. Pojď sem, pejšku, pojď. Tačko, co mu děláš, tak toho? Koukej mazacky, ještě to práskne, ty čokli. Já vypadám jak Angela Davisová, to je strašný, pojď, jak jsem teďka, takhle nemůžu v té zlatě. Změnila barvu, no. Pojď, jak vypadám, trošku mi aspoň něčím. Herko, ale na tebe jdou ti komáři, teďko, běž pode mě, běž pode mě, to je strašný. Tak se jdeš za nám, anebo místo. Hovada tady taky. Hele, tak se někde vomej a přijď, my tam půjdeme napřed. Pojď, teďko, tam je pumpa, počkej, napumpeš vodu a bude to. Já takhle tam jsou opět celá, ježišmarja, co ji řekneme, no tak ona ví, že tady jsou tě. Počkej, tak pumpuj, takhle pumpuj, pořádně. Počkej, musíš hodně pumpovat ještě, pumpuj. O nic. Děti, já myslel, že to je moje smrt tohleto, já jsem si myslel, že to je poslední. Já už jsem nedechala, já už jsem držela dechana. No už teče, počkej, takhle, tak. Tak a nezavá, no to je jedno. Taková hněda, ještě to ještě horší. Ještě tak Malta na mě teďka, to je děsný tohleto. No, tak pojďte. Hele, už na nás kouká, to je asi ona, ne? Ale to počkej, tak už mávám. Už jdeme! No, jdem taky pozdě, už mávám, vidíš. No. Jsme tady. Ale už jsme tady. To je ona, ježišmarja, tam nějaký chlap. Promiňte, jdeme ke zlatě, promiňte. To ona je taky tak fousatá, co si ji pamatuju. No. Tak pojď. Tak jdeme, pojď takhle tudy. 33, tak tady, to je ono. Tady 32, 33. Ne, tamhle vedle. A tady. No ale to není 33, to by musel být dvě trojky, ne? A, to je jenom jedna trojka. No, tak to bylo. Ty taky, Ježíš, Mariano, tak... Je tři, a tři ještě dál, no, tak to jsou sudy lichy. No, ty byste je suda lichá, ne? No, s vámi tě vyzkouším, co je tři, to je suda nebo lichá, no, tačko, řekni s vámi. Jedno, ne, suda nebo lichá, no, to je... Hele, tam, to bude určitě ona, podívej. No. Pod tím slunečníkem. Jo, to je ona, tak to je ona. Tak pojďte. Už jdeme, tak. Dobrý den. Zlato. No, konečně poutníci moji. Kde jste byli? Ale byli jsme takovou nehodu tady v té bažině, uvízla Božena. Jej, kde jste, to se vám stalo? No to vypadáte, no to je strašný, to je jak apartheid. Pojďte dál, prosím vás, pojďte dál ke mně. No tak, dobrý den. No dobrý den. No my jdeme.
Růženou právě, protože bude dělat zkoušky na konzervatoř. Všecko vím. A oni budou chtít je tu. Já jí dám tu na livárnu, tu na livárnu jí dám, to buďte bez starosti, všecko vem to od antika až po depresi. A to byla pořád. Tak pojďte mi, moje sluníčka, pojďte ke mně. Hezky to tady máte, no, to je roubovaná, to... že jo, chata, ne? To je roubovaná, ne? No, to umělé všecko, to umělé, ale je to byla pravá roubovená. Jak pravá rubenka, že vypadá? No jo, já to to krásný, no, a ten trávník, to úplně tam není kousek smítka nějaký, jo, podívejte se, já to všecko věrný ty jaké rovince, má to pěstěný. A musí se to sekat, já bych to vybetonoval, že jo, a... Tačko, to by všecko vybetonoval, ty. No, sekat, to mi všecko dělá pan, to mi dělá takový pan, teď si koupil novou, novou takovou tu sekačku, ne, elektrickou, to je hrozně šikovný chlap. No, jmenuje se Jarda Dobrák, hlbáčně. No. I ten, jak bydlí tam kousiček. No, tamhle kousiček, tam je toho pejska. Jo. No, on hrozně, on si tam to přijde dodělat. No, on by, a on by to těsně bezvadně udržel, když jsem třeba na sjezdech nebo na takových těch různých našich těch, tak on tady všechno pečuje. Já jsem mezi jenom takhle v létě. V létě tu. No, tak hlavně. Že no. Se o to tady... On říkal, že se možná zastaví ještě, že by se se mnou dneska domluvil kvůli něčemu, že kolik má přijít ráno, protože já dlouho spím. Intelektelové dlouho spinkají. Pojďte dál. Tak pojďte. No máte to opravdu... Jste nějaká bledá, paní Tlučořová? To je to dobrý, to přejde, já mám takový ty, víte, to jsou návaly v tomhle věku, to je hop dolů a hop nahoru. No tak holka bude dělat ty zkoušky, že jo, oni ty teorii tam budou chtít, to nám říkali. Podáte se, že nádherně se tím zven. Sedneme si ven. Dáte si, co si dáte, kávu nebo nějaký špiritus? Co to bude? No tak, abych si dal ten špiritus. Dobře, ne, to bude, mluvte na mě, já poslouchám, ano. Paní Tlučořová. Já si dám, stačí trošku kafička, nějakou to, co mi ten dojedám. No jo. Hezký, to tady má, no. Anuška, to je herecká fotka, koukám, to, koukám tu žumpu, to je tamhle to, že jo, asi, ne? Jak tam máte ten dekl, to je žumpa, ne? A to máte jako spát, nebo to jste udělali ztracenku? To vám všechno řekne ten pán, ten soused za chvilku přijde s tou stekačkou. Jo, no tak to asi těžko. Sladíte, paní Kužořová? Přesladím, to je na mě vidět, ne? Tři si dávám vždycky. Takže tady máme tekilu, já piju tekilu, to je modní pití teďka. No piju tekilu, takže si dáme trošku tekilky tady. Je to tady zrychtovaný. Já jsem s váma. A Ruženka se dá taky něco na kuráž? Ne, co? Děkuji, jsem mám jenom kafa. Mám kafičko taky, už to bude zakončit. Nebo gin face, jestli jak máte. Mám, ano, taky mám. Děkuji. My jsme to měli návště vůbec tak. Peť a pit hard, jsme trošku posaděli. No my vás nebudeme rušit, paní Zlato, a my se tak mrkneme po okolí. Hej, daj mi čuda. No, tak to zase trošku jako se udržuje v kondici. Aha. Ano, takhle, když prý takhle děláte, takhle pinkáte tím míčem, prý to dobrá na prsa. Já sám můžu prozradit, je to takové intimní, ale jsme v podstatě přáteli. Já nevím, co je slovo podprsenka. Pořád pevné, krásné. Ano. Jo. Ano, jako názory nás pravičáku. Takže, tak... Tak tady je to všecko. Pitičko, tady kávičko, jako moc krát. Vy jste pořád ještě v tých... Ale to je všechno už úplně jinak, brouku. To už se tak všechno změnilo. Takže Růženko, jestli vás to, možná teď vás to nebude bavit, tak jestli tak chvíličku, jestli no, si... my si vezme míč a bože, no pojď. Tak poprosím tebe čas míčem, podívej se, já jsem sama míč. Co? No tak sváně, tak čutni, no čutni. Čutni tak. Hej, hej, to je u sousedu. Prosím vás, mám se spad míč? Prosím vás, tam tu mám návštěvu, děkuju vám. Děkuju vám, pane Brukar. Děkuju. No, tak. Tak si hlejt, tak Ruženko, tak pojď se, ty budeš dělat hereckou konzervatoř, jo? A oni tam chtějí taky nějaké znalosti. A víš vůbec něco o divadle? Co? Tak jako vím, no. Co třeba víš, jako... No, víš, jako že se tam hraje divadlo. No ježiš, ale nějaký jména, to jsou jenom slova. Ty musíš mít jména, Antika, Oidipus, Aeschylus, Euripides. No. Říká ti to něco tohleto? Co tě na to budou ptát? A co to je za fréry? Ježiš, Mare, no tak začnu úplně od začátku, holčičko zlatá. Byla jsi v divadle nějaký vyskat? Byla jsi něco v divadle, prosím, době povídej. Svěř se mě. No, tak viděla jsem Národní divadlo. No a co jsi tam viděla? No nic, akorát budovu. Ježišmarja, no tak to protože já jsem tam chodila do práce a vedle a... Aha. A viděla jsem Donutila. No Donutila, no tak a ty jsi viděla, v čem jsi viděla, nebo tak řekne. Co? No ve slipách. Ale ježišmarja, dítě zlatý, to nemůžeš takhle. Pojď se, ty musíš znát trošku základy, tak znáš nějakého českého autora dramatické literatury, pojď víte, jestli tak jsi... Českého autora znám. Povídej. To je ten, co se jmenuje ten. Jsi hezká holka, jsi pěkná žena, hezká mladá žena. Jaký Mácháč, Máchovo jezero, jak tam bydlel. Mácha? Mácha, no. To byl nešťastný člověk, podobně jako já, měl černou duši. Měl černou duši jako já. To vím, že napsal prostě tu básnickou sbírku Květé, no.
Máj. Máj teda, no. No dobře, to všechno, ale počkej, ty potřebuješ další věci. Antický divadlo a hlavně to má k tomu modernu. Ionesco, Beckett. To jsou témata, to je prostě, víš, to je... A se zapálíme, jo? No, zapál se, no jistě. To jsou prostě věci, které bys měla trošku znát. Slovo Beckett, říká něco Beckett, Ionesco. Tak, tak říkali jsme jednomu, jednému zákazníkovi Beckett. A to bolí. To tak bolí, holčičko zlatá, to nepůjde. Musíme říct úplně od začátku. Jde tam i čuda! Tačko! No spadla zase v sousedu, prosím tebe. Sousede, zase nám tam spadla mi čuda, můžete nám ji podat. No jo, ale tak už to nějak zelíte, to se nepadalo, já nejsem žádný podavač, já jsem prodavač. To je primitiv. Strašný primitiv. Já chodím k tomu, jestli to víte, zlato, k tomu profesorovi, jak on se jmenuje, Vrzal. Nebo ne, Rozbřesk. Ježiš, Rozbřesk. No co? To si stará, to tam ani neříkají ty komise, očičko zlatá. No to je strašný ňouma. To je člověk, no to, já znám léta, my jsme spolu, on i ka mně, já jsem psal recenze divadelně a on začínal, on byl krátce v káčku, ale to bylo něco strašný, jo. Jenom ke mně přišel, jestli bych mu nějak pomohla, co já můžu pomoct, když tam je ta chudoba ducha i těla. Holčičko zlatá, to nedělej. Zlatá, ten si jdu do trenek, ne, vole, to pálí, tak. Pro mě, za mě třeba do náha. Holčičko zlatá, ty chceš dělat divadlo, musíme říct úplně od začátku. No, tak. Já ti něco řeknu, Holčičko, no. Divadlo. Víš, co je divadlo? Divadlo... Divadlo je chrám. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. To oni to tam strkají po špejlích, to tam musí vyrobit přímo v té lahvi. Ale to přece není možné, jak to můžou, to by musela freelancská práce. Když je to úplně malá, jak by to tam po těch špejličkách dostali, to by se přece, to není v lidských silách tohle to přece udělá. No tak se přece rozbije ta láhev a pak se slepí, dá se tam ta lodička a slepí se to. A to by přece bylo vidět, že se to lepí, bože můj, ta slepenina. To přece není možné. Tak to udělej tak, aby to nebylo vidět. No jak to teda můžou udělat, že to nalepí, ty střepy přece by byly vidět, ne? A nemůžu, jak to tam, ale ty by museli dávat kousíček po kousíčku a to není v lidských silách tu loď složit dovnitř přece. No jo, a konečně po flámu, to máš takovýhle pajtlováka. No ne, po flámu, to jsou to já zase, pozor, já, což je zajímavý, to si jsi si někdy všiml, mně se v životě netřesou ruce, mně se třese srdce. Po flámu, to je zvláštní, že ruce nikdy, to je klidová poloha, ale srdce je, to někdy vyvádí, to někdy teda vyvádí. No jak by to tam ale dostali, stejně. No to já nechápu, ale to je nějaké taková prostě záhada, no nebo že by to nejdřív udělali tu loď a potom to dali s tou hmotou nějak do té pece a ta pece by to, ta sklářská pec, ale ta loď by tam zase nevydržela. To by, bože. No jistě. To je opravdu záhada tohleto. No to ne, to teda. No to není jenom tohleto třeba, když si vymeš. No vůbec, oni jsou záhady na... Ježišmarja, třeba. Když si vymeš, no. co dokážou třeba... Ty zvířata, že jo, některý spí a některý nespí, no. Některý spí dlouho, některý spí málo třeba, že jo. No jo, to jsou záhady, no. No, to je... Některý, že jo, některý třeba přes den spějí. No a některý jenom v noci, no. Některý ani v noci, no. Ani ve dne, no. Některý třeba půl roku, že jo, no. Že se třeba neprobudí, co zvíře, co spí. Jo, no. Jo, jo, no ty třeba zimní spánek, že jo. No tak ten mám taky někdy, ale no. To... To už je. Nebo viděl jsi žirafu?
No viděl, no před lety jsem ji viděl, no. Zlo jsem to už dávno. Tak ona ti má takhle vytáhlý ten krk, že jo, a aby mohla se dostat na ty vršky, víš, tam právě se nikdo nedostane, třeba taková, třeba, já nevím... Želva. Želva se tam vůbec nedostane. No to je nesmysl, tak co by tam dělala, že jo, v podstatě. No to by zase, musela jo. mít zase, jo... No to by si představit, krk. Že by měla želva, krk jak žirafa, to by bylo proti přírodě. Stejně, to víte, ale záhady, to jsou záhady, no. To prostě ta žirafa má, je uspořádána, no. Takže tím krkem ona si dosáhne na ty větve, na ty listy a může žrát ty listy tam, no. Že jo? Tak... Jak se tomu říká ten od té barvy, že jo, ten žravec. Bíložravec. Bíložravec. No, přitom je to blbost, protože většinou bíložravec nic bílýho nejí, že jo, podstatě. No jo, to je taky nesmysl. To je zelenožravec, že jo. To je zelenožravec, že jo, proč se říká bíložravec, no. To jsou záhady. Já taky o tom tak přemýšlím kolikrát, když nemůžu spát třeba do 5 do rána, tak si říkám, ten vesmír, to všechno okolo. No jo, je, to mě povídej. Teď jsem zrovna zase někde čet, že prý furt se to někam žene, se to. Co se žene? No furt jako, že se to furt... No to je čas, to ubíhá čas v podstatě, že jo? No ne, že furt se to jako natahuje, že jo? Co se natahuje? No ten vesmír. No tak to pochopitelně, no. Že jo, to jsou taky ty různý výbuchy, tak ono zase to, ten vesmír rozšíří ten výbuch o kus dál, že jo, když to něco no někde bouchne, tak zase to rozšíří dál, že jo. No a ještě navíc psali, že to je na plocho. Co? No ten vesmír, že je na plocho. Že je na plocho? No jo. A to není koule? No není, on to ten, Bože někde jsem slyšel, jako když vezmeš balounek. A je. Jo. A fukáš do toho, tak to je jako... Když ten vesmír, jo, že vlastně ten balónek je pak placatej a to je ono. Ježišmarja, to je na mě moc tohle, to no, v tomhle vícu, v tomhle horku, to je na mě. To záhady, no. Nebo kde je nic, kde je konec? No, kde je konec? No někde tam to musí to být. Vem třeba tohle. Tam musí já být si říkám tak, když nemůžu v noci spát a koukám tady na ten brusel nahoře na té stěně, tak si říkám, bože, taky by se už mohlo vymalovat. Bože, kde je konec vlastně? No jo. Konec, co je vlastně kole, kde končí to nahoře, ne? Pořád to někam, tam je no. Furt něco, ne? A no. Je tam někde napsáno, tady je závora, tam je celník a tady je prd. No to no. Tam přece není tohle někde, ne? To je přece, no to je... Teď furt tam ty dráhy, že jo, jak no. Furt tam přižijou ty... No ty tělesa vysmírný, ty mlíční, že jo, tam z těch... Ale město až úplně je úzko kolik, ne? No, já jsem o tom... Já jsem střednit... Tři dny tomu nazad jsem si set a napsal jsem v noci sbírku. Nenapsal jsem takových pár, jsem takový o tom, jmenuje se to Konec. Jo. The End, já to nazval anglicky, je tam možnost vydání v Glasgowě. A já si mám takovou úvahu o tom, je to ve volném verši. Kde je konec? Poslední si to, já to někde jo. Mám. Tady to mám, je. Já to mám tady. Kde je konec, když začátek je jinde? Kde začátek, když nevíme, kde konec je? Kde je láska, kde je naděje? No jo. No. Jsou záhady, no. Nebo moře tři taky, že jo? To nebo moře. Tady jo. Bylo moře. Kde? No tady. No, tady nemůže... no to už vyschlo, protože to je kuchyně, no. Tady, ale to, no, to dřív bylo všude asi. No jistě, teď do toho ty... Brontosauři a ty... Ne, ty, no, taky, no, že jo. Taky, že jo. Taky měli, to byly velký zvířata, že jo. No to byly větší než lidi, no jej. No. Ne, to je to člověk, je plnej takových záhad. Ty mouchy, ty byly obrovský, to si vím, že by na tebe sedla takováhle masařka, rozumíš, tak tě rozdupe. To by tě sežrala, no, to by tě sežrala jak malinu. Tak vytáhne ten sosák, aby ti vyfoklouka v ucho. Fuj, dej pokoj, myslím, že o tom bude zdát nakonec. To víš, že? Dej pokoj tohleto. To víš, teď, když se podělá taková moucha, to ještě ta pravěká. No tak, Ježíš. To muselo být. To je na tři polena. No Ježíš, Maria. Taková moucha. No, na tři pole to je. No, no a to všechno se tak všechno za ty leta změní. No ono to prej vyšlo z toho moře právě všechno. Ta moucha? No taky. Bože můj. Ono to vylezlo z toho moře a tady to začalo dejchat vzduch. Ještě chvíli je zešílim. Ještě chviličku zešílim v tom parnu. Jsem viděl právě tuhle... Tam je dneska, tam jde. Od toho vlasti pojď. Buriana, že jo? No, to jsi viděl. Co? No ty obrázky tam. Jo, cirka polní maršálek, to bylo hezký. Jo. No ten film od vlastní Buriana, to šlo v televizi, CK polní maršál. No on taky maloval, ne? Buriana nemaloval, a když jsem, fotbal. Když nám říkal ještě, když jsem chodil na jednotřík, v jednotřík se nám ukazovali nějaký ty jeho malby těch stvůr. Ne... Ale Buriana nikdy,
No to byl ten druhej, ten Ježišmarja, ten Zdeněk Burián, proboha. Zdeněk Burián, ten maloval, no. ten maloval ten svět těch zvířat, těch pravěkých. To byl mistr, to byl veliký mistr, no jo. A že už tady nejsou, to jsou záhady. Pak tam, je najdou někde v ledu. Podívej, tam jde pěkná ženská, teďka přichází. No. V tom bílým, pojde se, jde v tom běh a jde si tak sama. Je taky jak, no a vypadá trošku taky jak z pravěku. Ale ne, je krásná, podívej, jak se ale nese. Prosím tě. Jak se taková sebevědomá, dneska to mládí je sebevědomý, to není jak ta bolševická generace naše zednicaná. No a prsa jak... Všichni jsou řekli jiný, oni si to jdou v tom větu, koukaj, a ona ji nemá. Má prsa jak z třetí hory. Ale prosím tebe. No to jsou záhady tohleto, nebo mě třeba vysvětlí. Tady slečno, tady jsou lačnatci. Jak se otočila. Lačnatci jsou tady, hele. Jo. Slečínko, no jo, my jsme už starý železo, že jo, jak se říká. Jsme železná neděle, to si pošmáknete. Hele. Počkej, dívej, jak jde reaguje. Hej, bálá ryba odsasem. Ty jsi špitové, no, ona si ťukla na čelo, no, vidíš, no. Si ťukla na čelo, teďka, no, vidíš. Ale pěkná je, já se nese, bože. Nebo taky ti, víš, jak sem přijedou na tu návštěvu, taky je čekaj, určitě tam někde v té poušti. Tam jsou hice, jo, no. Tam jsou hice, Milečko, to, a vy se ani nepotíte, Milečko, v tomhle věku, já bych byla splavená, a vy se nepotíte. Já nevím, já mám takovou nepotivou dneska mám nepotivou zvláštní, Boženko. Tak to si posladíte cenově v ulici, taťko, představ si, že jdu, hele, podívej, co mám tady, hele, balíček jsem koupila, no, no, podívej, balíček mám pěkný, co jsem koupila. Taťko, tady otevřeli nový obchod, to jsi neviděl tady vedle, no vedle Barty, no, tam je pohádka, tak jsem říkal, co to může být, pohádka, Milečku, tak jsem tam vešla a mají tam takový jako takový ty cetky, jako pro ty lidi zvědaví, že jo, je tam třeba nějaký koště, čarodějnický koště napsáno, takový mladý lidi podnikatelé to velova šikovný, ona je vypadá jak taková bába z pohádky, mají tam tady perník, z perníkový chaloupky tam prodávají takovéhle věci. To jsou triky. No to víš, že jsou to triky na takový blbosti, takový tam ale různě, ale pěkný, ale milí lidi. A taky tam mají jsem tady pohádkový hrneček, jsem si říkal, tak jsem říkal, že to prej dělá kaši. Tak jsem si říkal, tak to koupím a budeme mít kaši, no. Prosím tě, jak tohle kaši. Ukažte, vybalte ten hrneček. Kolik to stálo? No, 3350 korun to stálo tohle. Cože? No to je strašný, no to je, no Boženko, byste opravdu nerozumná. No ale prej to dělá zázraky, no, říkal ten chlap. Ty jsi jak padla zlišně, opravdu můžu dělat zázraky. No podívej se na to, počka, to rozbalím. Pohádce, ne. Rozbalím takhle, no. Tak. No myslíš jako, že to bude dělat tu kaši, jo? Ale úplně bílej hrneček, takový no. Normální. No, no ty takový... jsi ale pí, to má, no, ale... jak na tohle to můžeš skočit? No Boženko, to opravdu nerozum. Ale tam to říkali, že to tak, že ale prosím tě, to by taky můžou říct, kde co? Ale co ty povídáš, prosím tebe? Normálně to, prej se má říct tam to hesla, hned to začne vařit. To jsem neviděl teda, opravdu teda, no. Bože, no ty jsi tak blbá. Tačko, prosím tebe, když mi to řekli, tak tomu věřím, no, jsou to podnikatele dneska. Opravdu, to by přece neřekli, kdyby to nebyl podnikatele. Tak hrneček, který bude dělat kaši. No, prej se má říct, hrnečko, vás začne to dělat kaši. Tačko, podívej se. Ale prosím tě. No podívej se, opravdu to zašlo. No, je hele, no, no. Opravdu. No to je neuvěřitelné, co podívej, to... Ale podívej se, jak to je... Ale to, no, je... No to je neskutečný. Jde tam talíře. Jo, počkej tam. No to já to ochutnám a víš, že je dobrá. Je dobrý. No ale... No to jsem no, ale to je kaše. Ale už to bude furt, podívej se. Další talíře. No pak, že jsem blbá, no vidíš to, najednou tomu panu dělá kaši. No to je... Počká, už to dost kaše teda. To jsou záhady, víš, Mirko. No to jsou záhady tohle. Ale kde jsem další talíř? Kde jsem ten schopek, kde jsem kýbl? Počkej, kde jsem pořád, ježišmane, tak to zastavte nějak. Ta prase nejvá, teď to letí. Počkejte, to teče úplně strašně tady. Měl jsem ještě něco hadr, nebo... No teď je to plná podlaha už. Tak to jeste zatím, jeste všecko, jeste, bože. No jeste, to se nedá. Tak to jeste tu kaši. To se nedá, nestačí, tak to zastav nějak. No zastav. Jak to tam bylo? No tak jak to je, ježišmane, zastav, hrnče zastav, no nic, podá to teče, já se zblázním. Tak hele, hrnečku, přestaň, jo? Nebo tě rozfláknu. No, já tě poslouchá, koukám. No, ještě na tebe dělá kouk, jak to bublá. Úplně takovou horkou kaši podat. Dobrou kaši to dělá. To už nám stačilo. No, už... Hrnečku, prosíme tě. Hrnečku, tak přestaň už to vařit tu kaši, bože můj. To... V ty pohádce, kde tady ta knížka? Teď už se tady nedá dělat. Tak kde jsou ty pohádky? To někde musí být přece. Máš ruška v pokoji. Já jdu, ty jsi strašný. Ten balkon, halo, vidí.
No to je hrozný. Bacha na tu kaši tam. Já podívej, jestli ty auta, no jde, ta zaplácnu tam jednou. Podívej, se tam nebo šéf, je pohádka. Je pohádka, lidi. No bože, nakoupila nějaký hreček a... No co s tím dějte, ta hrko? Já jdu do knížku, já jsem tady hned. Ne, já ho rozbiju. Já, to se nedá rozbít ani. To se nedá pojímovat, už bože, no. To je hrozný tohleto. Já tam mám Odise, já tam mám všecko možný, Bídníky, já tam mám všechny tady ty romány, ale bohužel pohádka tam chybí, no to je strašný. Bude vždy tu ještě jaký kruženě. No. No to je... Tak co budeme dělat, já mám tak to strašný. Či já zavolám Kotkovi. Volej Kotka! Tady, já už plavu. Já plavu. Telefony! Já to otevřím! Jo! Nebo vírej, nebo to... Tě je proboha, vidíte, strašné toto. Máme tady to tady je kašina, no to je hrozné ty kašiny tohle. To se no, koupili jsme hrníček, tady u té pohádce jsme koupili vodu, pořád to dělá kaši, paní. Nevíte, jak to máme dostavit? No co, já nevím, jak to máte zastavit, tak se říte, no tak co, tak to vyhodě z okna, ne, nebo co, ten hrnec zabude pokoja, ne? Haló? No to je hrozné, tak mi kaše všude, no já se z toho pominu snad, to je otřesné. Tatínka chci, no dej mi tatínka, no to musíš položit sluchátko, víš, aby se podívat, no. Jak to bylo, ty pohádce? Na tatínka, no běž, no protože máme tam takový malér, tak běž už se podívat, jestli je tatínek doma, no, jestli to nevíš, no to nevíš, no tak jestli je doma, tak se snad můžeš podívat. Ne, věci, tohle podívat, no. Ježišmarja, ten synek taky. No ty tam, protože tady máme takový malér, furt tady máme kaši, máme tady takový hrníček a furt to všechno vaří. Tak po sebou mluví s tatínkem. No to víš, jo, hezky to umí. No, udělal si No vidíš, velká to byla šiška, no vidíš. No, tady máme kaši. Zavolej tatínka. Zavolej u toho tatínka, protože tam to tady podvaří. No. Běž k telefonu, ale podlož to sluchátko a běž, já nevím, jako já jsem, co pak já jsem u vás byl, no tak se jdi podívat, jestli třeba není v kuchyni. Proboha, to je hrozný, já začínám dusit. Oni chodí do hospody, už jenom teďko do restaurace. No, ahoj, no, konečně, ty máš, ten synek už je, vejď, panečku, to je bystrej, no, hele, to je Mireček, bože. Ježíš, Mireček je pod kaší, Mirečku, vylezte, bože, Mirečku. Kotku, máme tady hrníček, co furt vaří, ale nedělám si legraci, opravdu, bože, nakoupila nějaký starý hrnek, někde v nějaký pohádce a teď nám to furt tady vaří a plno kaše, už to tady před balkon, už je to na ulici a všude. Jak se to zastavuje? Ale no nedělám si legraci, prosím tě, tak si vzpomeň na tu pohádku, my furt nevíme, jak to máme dát příkazem. No, já prosíme. Hrnečku dost, jo? No tak dobře, děkuju ti, Kotku. Hrnečku dost! Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Lezičko, dneska to slabota, věď? Lezičko, to žádný zájem. Ano, je plno. Pokoje jsou úplný, no ale... Co to nějaký filozof, nebo co to je tady? Ty budeš mít rito, ne? To mi neříkej. Takových kongresmánů všude. Jmenuji se Rita, tak abych neměl rito. Ve šáku. Počkej, promiň. Přijete si. A by ty? Cime? Byte cime? Full. Cime? Byte? Nein. Cime full. Ne. Vydržím. Vydržím. Máš všechno plný, veď? Já. Cimr? Cimr, jdete? Na reaguje, buzna.
No, ale přitom, jaký filozofové, nebo co to je? Co to je dneska tady? Nějaký, nebo celý týden, teď čtu pořád. Kongres nějaký. Dej si je trochu dál. Co? Dej si je trochu dál, přijde šéf a zprdne mě. No, promiň, promiň, no. Vždycky rozvalíš. Ahoj, Zdeno. Ahoj. Už jsi domů, neskoro domů. Jsem se vydělala. Tak čau, ahoj. Čekám na Rosťu, víš. No, ve dvě střídat. To je vedro, to je šílený. Co vedro, no je léto. To je logika, ne? To snad taky půjdu. Jak ty to máš teď? Naschle, paní Mašková. Uklizečka. Co? Hele, jak to máš teď? V tom night klubu děláš ještě? Dělám. U Šimáka? Co? U Šimáka jenom středy, ale jinak jsem terénu. Jaký je ten Šimák? Ale dobrý, ale docela jde, akorát, že prostě on tak to... Nějaký malér, ne, teď? Co? Nějaký malér. No, měl, no, s Drozdou. S Drozdou? Se nepohodli, no. Jo. Kvůli Ivetě a Simoně. To jsem věděl, to se dalo čekat. Kvůli Simona. No, zjistě, to jsou si jamský dojčata, on prostě si dělají srandu, no. Tak museli vždycky mít dva chlapy najednou, no. To byl ten zásadní problém. Jak oni jsou srostlí? Co? Jak jsou srostlí? No. Přece přesto. No nekec. No jistě, že jo. No. Počkej, já myslel. Ne. Fakt jo? No jistě. No Houdek mi říkal, že... No ale Houdek je blbej, ten je slepý, ten jde po matu. Počkej, byl... Co? Počkej, byl slepý, ne? No je slepý. No je ještě. No ještě pořád. Tak se to nepovedlo, jo? Ne, nepovedlo se ten laser. Uh-huh. No tak bufí, co do toho dávej, do toho laseru. Co? No, co tom nevyznám. Jo, takhle. Takže oni... Vlastně, no. Hej, dej si to dál. Já si sumáru, já tak promen, jsi nějaký citlivý. No dobře, přijde šéf a spadne mě, no. No, vím. Prosím vás, dejte si to dál. Promiňte, šéfe. No, co to říkám? Hrozný. Nejsme trojka. Jsme jednička, panstvo, jo, jednička. A hlavně teďka, jestli jsou ty filozofové takhle, tak jste mu z holky neukazujte, aby nebyl nějaký hostud, jo? Jistě, šéfe. Tak na zdárek. Jo, kdyby to byla Sonička, takže jsem doma na čísle. A na tom mobilním. Dobře, šéfe, vyřídím. Tak, hezký den. Čest. Debil. Tak já jistu. Bolševik bejval, já. To víš, jo. Máš tady hotely, mrázo. Hmm. Taky mě jedno lákal. Ten se znal s tím? Máte to vám. Se Šlouchem. Se Šlaufem. Jo, teda se Šlaufem. Nebo se Šlouchem, jak se jmenuje, Šlauch. To nějak tak. Dobře, máte to vám, šéf. Jo? No jistě. Má tam napsáno. Počkej, co tam má? Ty jsi ho měla v prádle? No jistě. Přeplň mě závěr 15. sjezdu, to má vytetovaný. Přeplň mě závěr 15. sjezdu. O toho sjezdu... to má takovou mezeru, má tam jizvu. Jaké je? A nic, prosím tě. Jsem to musela dofrkat sama. Jsou vedra. Paní Mašková, co to ještě děláte? Já jsem ještě poklidila tou šéfa, už běžím zase, to víte. Naschledanou, děvčata. Počkejte, Mašková, pojďte sem. Taky jsem pracovala v vašem oboru, už tam, když jste byla mladší. Co pak je? Ukažte mi tašku. No proč bych měla ukazovat tašku? Ukažte mi tašku. Ježíš, proč bych měla ukazovat tašku? Ukažte mi tašku, povídám. No tak co by to jako měla být? Ježko, nebo co? No co se děje? No tak se podívejte, no. Co to je? To je trapný, ne? Tak. Bože, tak se nezlobte. Mašková, proč to děláte? Ty ta penze není velká, si myslíte, že mi někdo nic nedá, vy holky, vy se máte. Tak si to vemte a jděte, nic jsem neviděl. Mašková, počkejte. Tak mi dejte aspoň tohle. Tak to mi radši dejte tohle. To mi radši dejte tohle a tohle si tady nechte. Ne, já si nechám tohle a ty vysvěme to tohle. A nebo si vemte tohleto. Ne, tak se ne, tak to uděláme takhle. Ne. Když mi dáte dvě, no, tak... No, jdete, šéfe, že taky to všecko nechte, je to chudák bába. Počkej, jaká bába, já jsem chudák bába, taky jsem dělala na vašem oboru před lety, já jsem byla nějaká, podívejte, jak dělám ještě, to jsou stojáky, podívejte se. Co prosím vás, co jste děje tady? Nic, promiňte, nechte toho Mašková. No, tak pozor. Zbalte si to, vypadněte. Pan policajt. Vy jste... No já jsem no tady odtud, kousek odtud. Nebyl toho Patrik Tlučas nahoru? On tady obchází, dneska máme službu volna. Ne, včera tady byl. Aha, tak jo, byl, honil vlastně. On máš tady 20, měl přijít za chvilku. Vy jste Chrstek, že? No, jste. Aha.
No nic, mluvím, že to je takový krava, tak se, tak se mějte, no. Zapněte si pouzdro. Jo, promiňte, to není poutro. Oho. Hlejte, Mašková. No, co je? Dejte mi tyhle ty dvě. No tak dobře, tak si vemte ty dvě, já jsem tady čtyři si nechám. No. Já budu mlčet, je to mezi námi. Dobře, tak jo, tak si to vemte. No, já budu. Tak naschledanou. Vždycky bere všecko. No. Stará ženská, kdejte pokoj, že se. No já dám pokoj. Takhle vidí mě, ne? No. Tak mi máma dát, ne? Jak se má podělit? No. Posledně to vzala dost? No, to je pořád. Nemám tady něco? Stejně na to, kolik je, tak by mohla brát víc. Ukáž? Tady nemám něco? Máš. A co tam mám? Margo, to je hec. Měl jsi úplně potí trenýrky, člověče. Jsem myslel, že jste na ostro. Co? Já myslel, že jste na ostro. Co tam máš, ukáž? Co tam mám? O, brr. Vidíš to? Podívej se, šáhni si. Úplně mokrý. No jo, to je... Aspoň, že jsem dal větrák. Prosím, dejte, to je takový hotel, máme větráky a aircondition, tak oni jsou rozbitý, nebo co? No na Česce, jak jsem byl s tím Arabem, tak tam to bylo rozbitý, to byl hrozný puch. No, protože oni vlítli do světlíku. Jo, takhle, aha. Takže to já jdu. Tak hezky jde, hezkou službu. Tak jo. Tak čas, čas. To si nebereš sebou? Ne, to, můžu to nechat na zítra tady, ty věci. Tak si to dej pod pult. Dobře. Počkej, já ti to dám do lednice. Dobře. Ne, lednice je plná, tak si to vem domů. Tak si to vemu. Jo, ty vole, Jitka, takže asi ve středu tady nebudu, jo. Ve středu se mi chci na volno, trošku jako to se zaběhat a fit centrum a takhle, jo? Kam chodíš? Co? Ke Smolníkovi. Jaký to je dobrý? Co je dobrý? Je tam solárko? Je? To bych tam nechodila jinak. Jiřivka? Jiřivka? To mi dělá jak Smolník. Hele, ty vzduchový bubny už jsi zkoušela? Jo, to jsou bezvadný, čověče. Co kladivo? Taky dobrý. Mm-hmm. To tě napne senzačně. Pojď jsem vám napínárně a taky dobrý. Jo, to je ta, ne. Jak se jmenuje? No to dělá Vodičková. Ne, Vodičková už to převzala. No a jo! Po Smetanovi. Mm-hmm. No. Chceš to do té lednice? Tak mu tam dej. No počkej, to je vlastně plný, tak si to vem. Tak asi to vem. Tak ahoj. Počkej. Co je? Kdy jsi to říkala? Co? Ve čtvrtek. No, ve středu to nebudu. Jo, ve středu. Počkej, jestli to... Posloucháš nosem, nebo co? Jak můžu poslouchat nosem? A jak říká? Oho. Středa, teda. Středa. Jo. Kde budeš? Ježíš, teď říká se kaslárka, mám svůj sanitární den, tak mě laskavě, ne, už to... Ježišmarja. A ať zalévají kytky, ať zalévají mašková kytky. Podívej se na ten fikus tamhle. Pane umírá. Podívej se na ten fikus. No. No zalévá třikrát denně a nic. Ona to přelije. Já říkám, bábo, nelej tolik vody. Tak tam nelej tolik vody, to je jako kumš, tam nelej tolik vody. Co je? Nic. Ahoj, no. Tak já už běžím. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Už je vlastně skoro den. Dobrý den. Prosím vás, já bych... Jste ušla? Prosím? Jo, pardon. Prosím vás, já bych tu měl být... V lednici? Prosím? Ne, promiňte, já jsem... No? Já jsem profesor. Ano. Profesor Richter. Já bych tady měl mít... Jak? Richter, mám mít tady nocleh. Měl bych tady mít hotelu nocleh, zamluvený jednolůžkový pokoj. Od květy? Ne, to je filozofický kongres. Globalizace světa do roku 2018. Aha. Já bych to měl... Od Buráka, ne? Ne, tam je... To je ten výbor, filozofický výbor, to organizoval, myslím... Promiňte, já... Doktor Šuštr to organizoval, myslím, promiňte, to ubytování, mám pocit. Promiňte, měl bych tady mít... Já měl jiný seznam. Měl bych tady mít jednolůžkový pokoj... Bohužel máme všechno plné. Bohužel všechno plné. Je a to vám nefaxovali, že to má být jednolůžkový pokoj? Faxovali, ale na cestě se to zaseklo. A ježišmarja. No to je teda dobrý, já jsem teda... Přišlo to potrhaný, tak než se to dalo dohromady, tak to bude trvat, tak týden, ale to už tady asi nebudete. Kongres končí 3. že jo? No. A dneska je? 4. Ne, vlastně to by bylo včera. Ne, dneska je 20. 29. Měli špatně hodinky. No tak co teďka máte? Podívejte se, dáte mavka, co blbne. Vidíte? Cvak, cvak, nic. No. Teď tam máte 7. července, to si opravte. No.
To je problém v tom, že já teďka co teď, já se nejsem Pražákem. Já jsem si říkal, protože nemáte Plzeň. Pražský přízvuk. Já jsem z Plzně. Z Plzně. No a teď jako se mi nechce, mám tady to bydlení zajištěný, že jo, tak jsem si říkal jako co, no, tak to je výborné. No, je mi líto. Všecko máte plný, jo? No, je Linice. V Linici spát nebudu, to si ještě nějaký rok počkám, ne? No jo, tak to je saprporcky, tak nebýte nějaký hotel ještě, kde by byl volný? No, nevím, no. A nemáte vůbec nic? Vůbec ne. Počkejte, tady. A, výborně, tak se nějak domluvíme. To platí doktor Schneider, no? 33, dvakrát, plus Arab, trojka, na no, sedmičku. Ne, promiňte, to je zase jiný seznam. Tady. Tady. Nenechal jsem to seznam. Nenechal jsem to seznam někde. No máš ho tady, no, to je tvůj. No ježišmarja, já jsem bez toho úplně jako leva. Tak se ber sebou, nebo... Tak ahoj. Pak, no, do něj pořád čumím. Ahoj, ahoj. Vem si to z té lednice. Vlastně já to tam nedal. Tak běž, ahoj. Vy jste to říkala ve středu? Ve středu, sanitárka. Jo, promiňte, vy jste chtěl ten pokoj. Aha. Pokoj, ano. Už jsem tady. Už jsem tady. A je tam volný něco? Tady, tady. Vidíte? Aha. No, je tam jeden člověk. No tak to je vyloučen. Ale to je dvoulužák. A to je někdo, kdo to je? Nevím, nějaký Tlučhoř. Čech. No, předpokládám podle jména, že to bude Čech. No, no tak na tu jednu noc zítra už se stane něco seženu přes doktora Schneider. To mu dala nějak pojišťovna, to má zaplacený přes pojišťovnu. Nevím, aha, co se stalo, nějaký malér zřejmě v bytě, nebo aha, co je to. On, že se bude spát. No. Je to Pražák. Nechcete mu aspoň zavolat telefonicky, že jestli je to možný. Jo, já musím volat samozřejmě. No jestli vám to všem nevadí, že budete mít... A na tu jednu noc to nějak vydrží. Vydržíte to? Jo, jo, jo. Protože zítra to vypadá, že by se uvolnil jeden pokoj. To je taky filozof? Kdo? Má titul napsaný? Titul tady nemá žádný. No tak to nevadí. Akorát ta o něm říkala, že to vypadá na Prasáka, ale to asi... Jo, pardon. Myslím na Pražáka, ne? Na Pražáka, asi. No, tak no, Pražák. Pardon, já... Až by byl Pražák hotel, to je nesmysl, že jo. Halo, recepce. Prosím vás, pane Tlučhoř, můžu k vám prozbičku... Halo? Zvláštní způsoby. Zvedne sluchátko a jde pryč. Prosím, Maler, jak to, jak tak to? Nenechal jsem tu koště? No, nevím, já jsem prvně. Aha, no to se samo splachuje. Ano, tím jak odejdete. Samozřejmě, ne, tam není, vy jste zvyklý zřejmě, ano. Ne, nic. Ne, opustíte místnost a samo se to spláchne. Prosím, vy jste na něco mačkal. Aha, jej, tak to je Maler. No já se tam pak přijdu podívat. No... Dobře. Podívejte se, pane Tlučhoř, nebude vám vadit, když k vám pošlu jednoho hosta? Nebude vám to vadit, to jste moc hodnej, protože, to víte, máme stop stav a pán je kongresman a potřebuje do zítřka přespat. A děkuji vám moc, děkuji za pochopení. Nashledanou. Já se tam potom někdo přijdu podívat. Ano. No co ano, to je za blbosti tohle, co by dal koště do lednice? Ne, na nic nesahejte, pane Tlužoř, nechte to bejt, jak to je. Já se tam přijdu podívat. No nedá se nic dělat, budete to muset vydržet, no a já taky, no. No jo, je to tam, to víte. Ono se to zaseklo zřejmě. Nashledanou. Dobře, já tam přijdu, ano, 33. Niče by se smál, niče by se smál. Bože, to je strašně. Já jsem si říkal, že to bude nějaký koukání, nějaký malér. Mám to tam s tím hejblat a to je všecko. Je to tam celý, no tam budu muset jít. No, bude tam možnost přespání. Bude tam možnost přespání, já taky, ale kdybyste... Napište to na fakturu, jo? Jo, kdybyste ještě, abych vás chtěl upozornit, potřebujete na toaletu. Na chodbě toaleta, jo. Budete muset asi využít tu toaletu, protože to vypadá, že to je tak... To se zaseklo. Jo, nebude nám to vadit. Ne. Takže to bude na fakturu, jo? Fajn. Globalizace do roku 3008. Dobře, tak jo. Kongres. Takže pokoj 33. Děkuju moc krát. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus,
Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser. Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser. Básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Jo, jo, já slyším. Já slyším, já vím, že tam jste. Já, mě volali z recepce, že máte přijít. Vy jste ten z toho, odněkač. Ano, to tady. Jsem já, ano. Vy chcete... No přespání. Já vím, já, mě to říkal recepční, já vím, to je situace. Tak. Já vím, že klepete, já to slyším. Počkejte, vydržte ještě chvíli. Teda takhle, já vám musím něco říct. Mně se stala taková... Jste tam? Prosím vás, tak mi to řeknete vevnitř, ne? No jo, vevnitř. Jenomže vevnitř, to se vám taky může sluch zacpat. Mně se, no zacpat, blíž u toho. Prosím se vás, mi stala takováhle věc. Já vás, já vím, že jo. Šletra. Já šletra neznám, ale poslyšte. Mně se stala takováhle věc. Já, víte co? Já vám jenom trochu povodevřu. A hned vám to bude jasný. Ježišmarja, no prosím. Malinko jenom, ještě nechoďte. Pozor, malinko odvírám. Ježišmarja. No, vidíte. No, tak vidíte, no. Jsi vám to říkal. Tak co? Můžu? No, jestli vám to nevadí... Tak pojďte. Tak. Tak pojďte. Já. No. Prosím vás, můžete tučku ty dveře nechat otevřený a otevřte okno. Jo, já větrám, mně se stala taková věc, víte, ono se to tam nějak šprajclo a já to mám, já jsem to tam zavřel, ale to ono... To je bidet, ne, asi? Já nevím, co to je, no vypadalo to jako normální záchod, že jo, a najednou to takhle celý vyšplouchlo, víte, teď se to tam zarazilo nahoře na tom jako krápník, no já jsem jak v tý koněpruský jeskyni, že jo, no to je hrozný. No, a teď nevím, co s tím, že jo, teď jsem to tam pchal, ono to tam furt nejde, to máte takovýhle malý otrůrek, já jsem zvyklý na větší, že jo, ježišmarja, no tak já něco taky spořádám, že jo, no to víte. Víte, no. Co by řekl Heidegger? Cože? Kdo? Já nevím, no, ale Heidegger by řekl, on má jsme oběti civilizace. No, to je možný, protože já jsem mu volal, to je ten z té recepce asi, ne? Ale já ne, jsem mu volal, on říkal, že tady bude, že to spraví, no tak já nevím, ale teď on, pojďte. Já bych to asi vycouval, nezlobte se, ale asi to se nedá. No, já vím, že se to nedá, ale proto jsem vám taky nestěl, proto jsem vás, já vás upozorňoval. Jo? Vy jste sám přišel na vlastní... Prosím vás, ono to okno se znovu zabouchlo, můžete to okno otevřít, ono se to okno tím průvanem zabouchlo, jestli to můžete znovu to okno trošku pootevřít. No nic, no tak. Jo, je to lepší? No, snad si nějak zvyknu. Tak pojďte k oknu. Dobře, já budu, můžu spát teda... Jo, pojďte. Já si vydám tu přistýlku, jestli dovolíte. Jo. Já budu tady a vy si buďte tam a... Takže já musím si odskočit. Já půjdu na chodbu na... Půjdu se na chodbě klozety taky, tak já si odskočím. No to až potom, až půjdete, že jo? Já už musím, ale... Jo, takhle. No tak běžte. Kdo to řekl? Kant. Jsme oběti svých stavů, svého jídla, svého pití. No, tak řekl, myslím, německý filozof Berhard. Co člověk sní, to člověk vydělá, co člověk vydělá, to člověk sní, hned běžím. Jo, to je možný, no, já nevím, já ne, ty chlapy neznám, ale já něco podobného taky říkám. Haló? Haló, recepce, no, tady jsem Tlučhoř, no, tady, no, jsme tady, no, já jsem vám už přece říkal, že se mi to tady nějak šprajclo, ale je to tam furt. No a ze stropu to visí a čekám, aby to na mě nespadlo. No ale, no, ty on přišel, už přišel, ano. No jo, když jsem mu tady dal, už bude ležet, no teď zrovna odešel. Vy přijde, prosím, jenom abyste přišel. Dobře, děkuju, přijdete, dobře. Kluchos, no. Víte, že na tom záchodě to bylo lepší? To, no, já jsem mu říkal právě, že on přijde, víte, já se musím tomu. Ještě zavolat, on už za hrozně pozdě, já musím zbudit. Jo, tady to volá, tohle to funguje. Bichnera. Já jsem volal do recepce a on říkal, že přijde, že to udělá, no, tak to je dobrý, aspoň. To víte, ale to je nepříjemný, že jo? Jej, Herko, já taky asi, no jo, to jak jsem tam něco s tím dělal. Já vás nebudu rušit, volíte si, já půjdu zajít. Promiň, že tě takhle budím, spíš už věď, ale dneska už by no asi jo, nemohl to. No jo, teď už jsou 3 hodiny, jste ho zbudil. No jo. No já mám takový... Herko, to je hodin. Jo.
349-1720. Ne, my máme 2-1, vidíte, to je náhoda. Víte, tam máme tabku. Ty promiňte, to je zomil. Nezlobte se, ježišmarja. Ty jste volali nám, jo? To se mi taky koča stává. To je taky, jo, to jsou trapasy, že jo? Voláte někam jinam a já taky. Posledně jsem říkal, kotku, kotku, kde máš kotku, jo, fotku. A on to byl úplně nějaký jiný. Se mi, no, já vás nebudu rušit, že jo? Promiňte, to se zastaví. Nezlobte se, já, nezlobte se. Ne, to není recese, ne, já mám asi špatné číslo, nezlobte se. Poštář. Děkuji, já si taky tady vytáhnu, to je strašné. Jdeme, dívám, že si něco už udělám na internetu. Na stole, no, udělejte na stole, no. Něco máte, no, střílejte, já si tady lehnu a... Co tu máte? Máte internet, musím. Jo, jo. Ještě kvůli nějakým knížkám a kvůli citacím. Televize. Ne, to není televize, to je internet. Co tam chytnete na to, jedničku, dvojku? Pane, tam chytnu celý svět. Ne, kolik to má programu? To má hodně programu. Jo, to je ten, ne? To je ten bakelit, ne? Nebo jak je to? Ne, to není satelit. Aha. No, teda ten, co tam říká, to jsou takový talíř, že jo? To taky to má jeden soused a má talíř a minule to spadlo a zabilo to bábu. No, vypadala jak Číňanka nejdřív, než zebla. To víte, ono to jak takový ten čínský klobec. To mají chybu, přece Kant napsal knihu. Kde? Ale Kant ten nesmysl, to napsal Heidegger, bože můj, to jsou nesmysly tady, co tady píšou, to je nějaká chyba. No, jaký a on to napíše, belgický filozof, Walter Steiner, jak to nemůže napsat, Walter, bože, já musím snad zavolat do Belgie. Smysl, no, to blbě napíše, už se blbě čte, že jo, to já taky, kolikrát, když mě takhle, taky říkám, ty lidi, jo, kdyby aspoň psali, tak nějak, aby to člověk mohl přečíst, tuhle jsem dostal nějaký recept od nějakého doktora a ta doktorka se mě ptá v lékárně, a co to máte za recept, já říkám, no, když to tam napsal pan doktor, a ona sama říkala, já to po něm nemůžu přečíst, jo, to je samý judr, fudr, fudr, mudr, aby to mělo psát, to ne, Herko, tohle to je teda, Walter, televizor. Walter, to jsi zomil. To je hejba. Vydrzen. Koukám tady úplně, to je jak, tohle, že to jsou samý hejblátka tady. Cože? Ale to jsou takový nesmysly, to vám moc nesmysl, už neříká. No jo. Protože filozofie je o tom... Vy máte dva poštáři, dejte mi ten jeden. Martina Heidegger, výhradně otázka pobytí. Hejte, máte dva, vy jste si vzal. Já ale jsem zvyklý, já musím mít vysoko nad hlavou, jestli pod hlavou chci říct, teda já mám nad hlavou vesmír, pod hlavou mám polštář, to je právě ta logika nás filozofů. Nesmysl, že kdybych řekl, že nad hlavou mám polštář, tak bych se asi udusil. Ale vlastně vesmír vás může taky udusit v podstatě, protože to máte, to jsou věci, ale vy na mě koukáte, jak kdybyste neuměl do 10 počítat, ale... Ne, já že bych taky potřeboval ten polštář, protože já zase mám rád... Já vám vzal jenom, vy máte jenom tam svůj, jo, to bude problém, já jsem zvyklý na dva polštáře. Aha, jo. No jo, tak jak to uděláme? No jo, tak víte co, tak se budeme ve spánku střídat. Já vás budu po hodinách budit, já se neředím budíka, já to mám, moment. Jo, takhle, že bychom to jako na... Že byste třeba vybil z hůru, vy teďka začnete, vy to ještě byste uklidit do ty koupelny. No on přijde, on říká, že přijde, jo, no. Jo, pořádku. Takže já bych... No tak, no, já bych teda začal teda, ne? Vy tady ještě máte nějakou v tým televizor. Dobře, já tak si lehněte zatím. Tak já teda začnu a... Vemte si poštáře, já si ještě potřebuji někam. Potřebuji si ještě něco. Co vy děláte? Říkal ten receptčák, že tohle, jo? Já že... jsem přijel na kongres. Tady... Jo? Já jsem filozof. Já jsem občas jezdím na kole, nebo takhle, že jo? Nebo jak to jde, že jo, vždycky. Jak... Teď jsem teda přijel normálně tramvají. Já jsem tady autem, ale... Jo, autákem, já jo. Já jsem pražák a mělo to tady právě ten omyl, že vás tak obtěžuje. No, helejte, no, já bych... V tom, že já totiž jsem měl mít zajištěné ubytování do toho bys... Schneidera. No, já nevím, já... Tu není, je tři ráno, ale já už nechci... Já ho neznám, toho Schneidera, jo, ale něco vám řeknu, já bych tady taky nebyl. Schneider. Já jsem, no, Schneider. Možná, že jste, Schneider. Že jste četli jeho knížku. Ne, ten chodí... Teorie rozumu. Nečel jste teorie rozumu? Jeden napsal dvě části. Ne, nenapsal, když chodí klip, se jde znám ještě od Belzebuba. No, Schneidrák, no. Ten vychlastá 15 piv, do toho zazdí, ten udělá, a pak ještě si dál... Operoval játra, to je nesmysl přece, Ježišmar. No tak to je ono, zásadně no protože žral solovinu. No jistě, no, učte, no, 15 piv, pak tam ještě dá lesní směsku a zakončuje to solovinu, no jistě, a ironem, játra, no to je ono, já jsem mu říkal, že žlutej člověk jak Číňan. On žije v Mnichově, on pouze dojíždí do Prahy. No tak to je možný, no. To je nesmysl. To je možný, no nikam nejel, prosím a ten? On žije v Mnichově. Ježišmarja, no he, ten žije všude. Pít, je po těžké operaci játr, no, to je ono, já jsem mu říkal, tak už to má za sebou, no vidíte. On zemřel? To je ono, co? On zemřel? Ale ne. Bože můj, přece
Teď má zítra má hlavní přednášku. Tak to vám právě je, to vám je tu nabudíková. Pak bude velká diskuze, diskuzní panely, už mám velikou vidět, přednášku. Už ho chci vidět, jak přednáší, nemáte sirky. Já bych se dal cigáru. Vy nekouříte, co? Vy takhle jste. Problém. Jo, takhle, vy nekouříte, aha. No, tak já. Já vlastně taky nemusím. Vlastně tě ani nemám co. To jsem si vlastně zněl, máte cigaretu. Já bohužel nekouřím. No, když nekouříte, tak to je vlastně logický, že jo? V momentě, kdybyste kouřil, tak byste měl cigaretu, že jo? je logika, zase moje. Že uvažujete jako Jung. Co? Uvažujete jako Jung, máte podobné takové jungovské myšlení. Jo. Jung říká, pokud nemám předmět doličný a chci z něho mít užitek, tak ten předmět potřebuju, pak nebude užitek. No, no klidně zpět, já si ještě něco vyřídím, já zatím ty počítače půjčím a já si ještě... Vy budete mít nějaký titul, že jo, taky ne? Asi. Já jsem doktor filozofie. No, to jsem si... Docent. Mně to bylo netkon jasný. Podle toho, jak jste veště, jak jste ucítil, tak jsem si říkal, to je nějaký titul, tak jo. Takže doktor, jo? Doktor filozofie. Jo. No, přednáším ve Výmaru, jo. Bernu. Hajte, tadyhle mě bolí tohleto. Co, není to? A já jsem ale doktor filozofie. No, to vám říkám, ne, já slyším, že jste doktor, proto vám ale říkám. Ale ne, jsem doktor, promiňte, já nejsem jako lékař, já jsem filozof. Jo, vy jste nejste. Já se zajímám o věci okolo nás. Ježiš, tak to já se taky zajímám. Zajímám se o věci, proč tady jsme, proč jsme někde jinde. Pochopte to. No, protože já dělám ten, když vám se snažím. Já bych byl v této chvíli opravdu radši někde jinde, ale to se nedá vydržet. No je, to proto vám to říkám, proč já jsem tady. No. Představte si to, já bych tady jinak nebyl, ale stará koupila, jo, božena, to je moje žena, jo, ona je někdy taková, koupila prostě hrníček, jo, že prý z pohádky, koupila hrníček, za 3 000 Já vás poslouchám, já jsem to něco na počítači, já vás, mluvte. Jo, a představte si to, že prý oni, Hrgo, to se hejbe, ale to je vůbec. To je v obrázku. No, ale to tam lítá. Co to je tohle teze teda? To nechytíme tohle na naší telce. To opravdu nechytíte. Jo. To nechytíte, ne. To... No, tak ona koupila ten hrníček a řekla, hrnečku vař a představte si to, ono to začalo vařit. A teď máme celý kvartír zadělaný s tou kaší krupicovou, nějakou nebo co to je. Tak proto jste v hotelu, jo? No jo. Uh-huh. No, ona nám to zaplatí, ale ta firma, protože my jsme ji zažalovali, víte? Oni tam k tomu nedali návod, že jo, teď my jsme nevěděli, jak to máme zastavit, ono to tam furt vařilo, ten hrneček. No celý kvartír, celý byt, ono to šlo celý, celá ta ulice. No, Vaňurova ulice celá, tam se nedalo projet. Teď tam možná dělají tunel. Co jak pak? Se jmenuje doktor Reed, druhý jméno, já chci, jo. Bože mi, se no, nevzpomenu, tak, doktor Reed. No, abych vám, ježiš, teď mám na ty hejblata. No. Teď jste mi to, ježiš, Maria, to, mi to vám děkuju, teď to musím znovu celý, bože můj. Jaj, ono to zmizelo najednou. Doktor Reed, ježiš. Ajde. Doktor Reeder, jsme mu říkali... Víte, že už jsem přizvěděl? Bělouš, jsme mu říkali na kongresu v Salzburku, Bělouš, jak se jmenuje. A vy se zajímáte teda o okolo sebe, o lidi, jo? Nebo co se děje kolem nás? Richard Reeder! Už jsem si vzpomněl, Richard Reeder. Tuhle jsme zrovna s Mirkem, víte, to by tady měl být Mirko, s tím byste si asi... Pokecá, to víte, no, když nakonec se mnou taky, protože já, tyhle ty věci mě taky zajímají, víte, třeba, no, jak je to, jo, jak je to, jestli teda jo nebo ne, a když jo, tak proč, jo, a když proč, tak zač. A... Počkejte, jak jste to říkal? Když proč? Co? Jak jste to říkal? Když proč, tak zač. Když proč, no. Tak z... No, to je vynikající. Jo? Konečně jsem na to přišel, já dokončil studii, která se jmenuje Peníze bez ceny. Je to, no ale vy jste mi, když proč, tak, no, já hledám jo. 13 let a 7 dní závěrečnou motivaci exotické vědy a tady to mám najednou, když proč, tak no, no to je skvělý, já vám můžu políbit ruce. No jde. Vemte si ty oba dva polštáře a já si půjdu zpívat na ulici, když proč, tak zač? Jak se jmenujete? Jak se jmenujete? Páťa, Tlučhor. Profesor Páťa Tlučhor řekl, když proč, tak zač? Haló, když proč? No, tam je balkón, haló, člověče! Jo! Oh.
Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Tady byla plácačka. Dvě se vždycky chytil, jo. Vždycky tady byla plácačka, plácneš a teďko, no, nic mě je. Pánové, nepláčete, docela ještě pivíčko. Jo, pivíčka tady budou, jo. Ještě mi jde čochtánka, mě taky jedno čochtánka. No, takže to jsou už, to jsou teda, teda, no, no. To je ten prst, jo. Pánové. Když tady nemáš, to je ten prst, jo, tak momenty, hele. Normálně, když dáš takhle ruku, jo, a ty tady máš fuk, takže když já chci chytit tu mouchu, tak ona potvora, hele, oni jsou tak chytrý, ty mechy, ona ví, že tam je mezera a uhlítne. Dřív jsem normálně, když jsem měl všechny prsty, jak jsem normálně chytil všechny mouchy, třeba 3, 4, 5, hele. Tady jsou pivička, prsek mám na oběd, je neděle, nedělený obídek, prsek mám. A ona ta mrcha ví, že tady je světlo, tak jde za tím světlem, vždycky. Kdykoliv jsem rozsvítil třeba světlo, rozumíš, tak tam bylo plnou teď můry, to jsem vůbec nehal. Ježíš, mano, to už to je hrozný. Tam byla firma a zase to tam prostě zborali, je, já se z toho... Jsme dávali tady síčku. Zavrzu a bude pokoj. Jsme dávali síčku, protože jinak... A jak tam dáš síčku, tak už nejdu. Cože? Už nejdu, jak je síčku, tak už nejdu. Kdo nejde? Bohy, že už nejdu ani můry, nejdu brzy. Já tady síčku musíš. Jako všechno máš, tak to všechno máš. Teď mi bude dávat takového něco elektriku, tak to strčíš to do toho a ono to jako odpuze, jo. Já jsem to koupil, nic. Jo, ale já to, hele, to jsme měli v Chlumci a nám to tam pomohlo. My jsme tam měli normálně myši a už tam nejsou myši. A byly tam myši, normálně tam byly myši. Myši tam byly a už tam nejsou. To člověk to neslyší, ale to zvíře to slyší. A to zvíře, já jsem to zkusil, ani slepice tam nechodili v takovým okruhu člověče. To bylo neuvěřitelný. To je ultrafialový zvuk. Cože? Ultrafialový zvuk. Kdo mi dal pivo tady? No proč ještě pivo tak? Jo, teď vlastně dobře, já si... Čochtana, to neslyšíš. Co? Ty to neslyšíš. No ne, to zvíře to slyší, ale ty to neslyšíš. To neslyší, ale to neslyší. No ne, zvíře, jo, a ty ne, to je něco mimo jako... Já... To je mimo úplně, to je to otrofilé. Cože to je? Když to otrofilé, ale to neslyšíš, ale to zvíře a já ti nerozumím, ty se či, jaký to je trefilé, nebo co to co? Říká? Ne, říkám, jsi nevýrobek, co to ne, že to neslyšíš, proto to mám říct vyjde. No, že neslyšíš, já to slyší, to to by si všetko. Jo, já jsem s tebe magor, ty, já jsem s tebe magor, vole. Čochtana. To. Tak ahoj. Podlož ten stůl, podlož. Co to je hejbe? No to je se hejbe, a to se hejbe, co tady chodím. Ty tam máš, tady. Ježišmarja, já jsem tam dával. Ty tam jde tácek. Ty jsem tam dával ty gumový podeště, sakra. Jde tácek. Tak tam jde kluci tácek. Jde tácek. No tak hej, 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 furt, ty to dáš ten druhý roh. Ty to dáš ten druhý roh. Dobrý, už to... Ne, na tenhle teplý, ne, to dáváš tady. Dobrý, je? Tak ještě jdem, ještě jdem. Čekaná, pozor. Ahoj. Ale Páťa. Ahoj. Asi kucí, já jdu. Pivíčko před obědem, jo? Já si dám jenom u výčepu. Jen si pojď sednout. Pojď, pojď, pojď. To je vždycky jenom u výčepu a pak ti jenom odnášíme, viď, vole. Ne, musím, protože já zbožená hudruje a... Božená hudruje, hudruje, no. Já ty kolem jenom sednout, čili dát, aby děcka pustili, viď. Já vůbec nerozumím, co říká. Ty mluvíš, ty jsi esperantista, nebo? Hej, říkám, že kdyby jsi ten for, ne? Tak kdyby před 20 lety pustil, tak mi dneska, to bude dneska pustili. Tyhle, ty jsi normálně, ty jsi těch doktorovi k tomu Lopogedovi a ti něco s tím udělá. Ty jsi úplně... Jako a to má z toho chlastu.
Máš toho flastu normálně, tyhle, ten tady, ten už tady, no, hele. Počkej, ty myslíš ten vtip, ne? Tyhle, ten zahrada tady, hele, podívej se na to. No, kdyby to pustili. No, že kdybych ji před 20 už říkal. A jak to je ten vtip? No, kdybych ji před 20 lety zabil, no, jako, ženu. No, tak by mě dneska pustili. No, tak, no to by ho dneska. No, je to si. No, já vím, já to už si říkal. Že to jsou mouchy, ale... No, tady je much. No, protože ona nedá světle, ona můžu, ona by to jsou chytrý mrchy. Tyhle, ty mluvíš jak nemluvně, vole. A co jinak? No nic, no to víš, že Mazáková je po smrti. Neříkej. No Bára Mazáková je po smrti. Jo, vidíš, no jo. To by kdo ní neřekl teda. No tak by to do ní řekl, když byla cínče ta... No ona ještě vypadala tak jako fešně. No odcházela před 14 dníma, odcházela. No. A jak ten přechod blbej, tak šla a jela motorka, normálně nějaký ten harleják i normálně porazil. No jistě, normálně srazil a ona ještě vyskočila, jako... Počkej, jo, tam, obletět a... u toho, tam ten přechod u Smíralu, jo? No u Smíralu, to je ten blbej přechod, jak tam nejsou... No, tam je blbej přechod, no, tam, no jistě. Tam totiž, no tam jsou... No blbej... já tam posledně taky, já posledně tam jdu, že jo, takže najednou a auto tam, já málem, ale proč, protože tam dali příštu značku, víš? Tam bývala, no, přece značka. Tam nebyl. No ne, ta byla na druhé straně značka přece. Ta byla. Ani nová značka, protože já nevím, co je to, já taky tu staví, tam byla zebra. Tam byly zebry, já protože to bylo to vzíno. Tak solej, tak solej. Tak solej. Tak solej, protože to bylo zebra, to bylo zebra, ale zebra to zmizelo. Ty vole, já mám s tebe hlavu jak řešet to. No ne, no, on říká jako, že... No, co, já mu nerozumím, přelož mi to. Že tam byla zebra, no, ten přechod, no. No zebra, no, no jo, jenže to pak zrušili a oni tam dali zákaz stání, rozumíš? Tak ona takhle, jo. No jo, jo, prostě ho neviděl, ona neměla blinkry. No taky to prostě sebralo, no, to víš, to jsou věci. No ona nikdy nenosila blinkry. No, a to měla, ona vážila, že něco. To už chodila v černým, že jí to prej zužuje, černá barva, no a to jí přivělo do hrobu, no, teď tam má akorát černou, to si může no. Akorát tam to, no. Je. Černá zuže, je lharda, neviděli. Je furt něco. Je furt to hned? No. Nebo ta? Ta? Ježiš, Táňa. Táňa taky, že jo? Ta málem přišla taky takhle nešťastnou náhodou. Tam byl, víš, že tam dělají tu kanalizaci teďka? No, vedle Čeňka. No, vedle Čeňka tam dělají kanalizaci. No, už tak, no. Tam Ukrajinci na tom dělají. A oni tam dali ten praporek a dali tam takový malý, takový to, jako se tam přes to chodí, takový dřevo. A ona šla, jo, a ona šla přes to dřevo, a to dřevo si ruplo a ty to ani spadlo. A protože dřevo, že jo, taky dřevo, to máš, rozumíš, fočnu, a ona nic dneska neudrží. No. To prostě, rozumíš, dřív, když bylo dřevo, tak bylo dřevo. No, dřív, co bylo, dřív bylo dřevo. To směl, rozumíš, fočnu, a na níž mohl, tam bych mohl stát nákladák, jenomže to bylo něco. To bylo z pravýho materiálu dneska, do toho dávají všechny ty umělotiny a ty tam dávají ty všecko do toho dřeva. Jo, tu máš dneska parkety, to jsou parkety dřevo, tu máš normálně umělého momota, teď to plave. To jsou takový jako parkety. To bylo plavací pomoje, to jsou plavací. No říkám plavací, to mají, jo. No a v mě hejí, co jsem měl nejklad. Čiči, ty jsi úplně mahlatý, ty mluvíš jak Číňan, vole, já ti můžu normálně říkat čínskou azbuku. Čili to taky není, rozumíš, dřív, když byl strom, tak byl strom, no dneska jo, to do toho šťouchneš, ono se to rozpadne a to je prej pravý buk nebo dub. Ale to je tím, že ty auta prostě, to je, tam jsou ty čoudy, to jsou čoudy. No jistě, protože všecko, prosím tě. Jsou čoudy od aut. Jo, dřív, když si tak člověk vzpomene. No bylo taky. Ale to je tím, že prostě ten svět se žene do toho. Jak se to říká, to slovo, svět se žene. Teď on taky, on se úplně... Dokonce. To počasí s tím taky, no dokonce, no. Jasně. To říkáš dobře. A teď tím, že oni furt dělají ty... No furt taky ty přehrady. Co myslíš, ne, přehrady, já myslím ty. No. Co? No takový ty, jakože furt za něčím dělají, no. Já taky ty slova nevím, no, ale prostě dělají takový ty věci, no. S tou přírodou prostě... Že, sakra, jsem to četl v novinách, že si dělá jakový... Tak se tím netrapte jednou. Ale jsem to věděl ještě, já no, jsem to říkal jednou. Starý, říkám. Já vím, co asi... Jani, s tou přírodou dělají kejkle! Kejkle, no, já jsem... Kejkle, kejkle s tím dělají. Kejkle, já jsem si myslel, že kejkle, tak kejkle. Pánové, ještě pivíčko tady bude? Pan Sto, ještě pivíčko, no, co obědem? Já si dám ještě jedno, no. Teda. Tak mi tak ještě jedno. Čechtanka, to víš, když taky dřívem si to počasí.
To taky není jako, že by najednou, rozumíš? Když letos to bylo najednou bum, skončila zima a on hned bylo léto. Teď to skáče, no, že jo, ten tart. Já vlastně nebyl, já teďka. No tartuť nahoru dolů, to neví, kam se to má vrtnout, to je. Jo, taky tak. A to je tím, že ta příroda... No protože furt, jo, tam furt něco do toho cpou a... Do toho, že jo, teď furt nějaký prášky do toho. Do čeho? No do toho, že jo, teď zase jsem četl. Do čeho, čpo? Že mají něco tohle. To je jako pivička, panstvo. Že budou... Děkuju. Kukurici něco, nějak, že tam něco s tím... Víš, jo, že budou dělat umělou... Nevím, ale prostě, jakože, něco, počkej, jak oni to prostě něco zakoudujou tam, do té rostliny, a vyroste z ní třeba něco jiného a blbýho, no. Tyhle, to se dočkáme, věci. To se dočkáme, teda. Oj, ty děj, tak si za tohle to samý. Tam rozdíl, tam mám napíchaj nechci. No, a ty děj, tam to dá, ty si úplně zruda, zruda. No, no. Je, kolik je, no, bude poledne. O, a taky pomalu. A měl Maler s tou kaší taky. No, to jsme slyšeli, že dal, to, co to bylo s tou kaší jste měli? Vy jste měl nějakou kaši pejbyť, pak vám to dávalo je dlouho. A no, protože stará zbytku. Koupila za 3000, prosím tě, někde tamhle koupila hrníček, přišla s ním domů, rozbalila to, řekla, že to má z nějaký pohádky, jako ta, ten podnik, jo, a řekli, že to dělá kaši, no. Tak jsem mi říkal, že jsi blbá, za 3000 kupuješ hrníček, to se na to skočila. To, tak jsem řekl hrničku, váš a ono to vařilo, čiviče. To říkal po dvou pivech, kde byl. To se nesmějt, ono to opravdu vařilo. Ty po dvou pivech, ty vole, co jsi dobrý. No to, hele, nechci to ty. Normálně to vařilo, ale ti říkám, řekl jsem hrnečku váš a ono to vařilo. Ne, brzmí, ale to říkají v mateřský školce, to hledáme. Já jsem jenom chci, že tam nějaká kaše byla, že by tohle to dělalo, to mi teda v životě neříkej, jaký blbosti. No hele, já ti, no, a ještě řekni, že si vymyslím, to bys mě teda nasral. No to promiň, ale tak neděj z nás blbce, ale, my, ale nám není pět let, to si říkej tamhle, to si říkej tamhle. No to ti teda říkám, že hrnečku dost. Jsem musel říct, aby to přestalo. No, a ještě řekni, že jsi potkal černou karkulku a že jí tam někde... A že jí někde tam honila vlka, nebo co, ne? Ještě říkej, ty se, že jdeš z nás blbce po jen pivu, ale... Myslíš, že já nevím, že já... To kecáš, myslíš, že já nevím, že jaká červená karkulka, že to já vím, že to je blbost, červená karkulka. No, hrníček je asi pravda, ne? Řekneš hrněčku vás a... No, to je pravda! No to je pravda! To může být jako nějaký pohádce od rozhlasu. Nechci to ty! Ale neblbněte! Ale pánové, to tomu tady nejděte poledne. Poledne to tady nejděte tohleto. Pouze pánové, tak to byste se nerozuměli, jo? Jasně, Jeničku. To by se Kyrka nebyla příště. Jasně, Jeničku, máš pravdu, že ti říkám. Já vím, že karkulka a ježibaby nejsou, to vím. Ježibaby jsou, ti za mou starou, tady to řekne. Ale... To k tomu tyhle jediný pohádce vězí. To se nám opravdu stalo, věř mi. Jsi blbý, já jsi blbý, jak můžeš jít hrničku vazovat a se rozjede kaše, ty vole. Víš, ty si ty pocisy... Já věděl, že mě nikdo nebude, já to věděl. Mě nikdo nevěří. No věří, já víš, že jste měl nějaký problém, a tam bylo něco, ale to bylo něco jiného, ne, že tam jste něco, tam něco ale zbuchlo. No co bylo na tom hrničku, to byl normální hrniček, no. No uchom to mělo. No bylo tam napsáno. Já už vás bojí, no chlapi. Já půjdu asi. Já půjdu domů a tam mi čeká Smolíček. Ale Smolíček. No bylo tam napsáno, Zde uchopit. No. Uchopit, vole. Uchopit. No tak to bylo uchopit, no jenomže já už se s tebou, já už nebudu nic. Hele, já platím, jo, já se budu pozdorovat nějaký hrnečky. Tak to byly tři pivinka tady. Páťa taky platí? Nebo ještě zůstává? Páťa zůstává, nebo? No, já ještě si dám jedno, pomalu půjdu. Spíkře, ty taky zůstáváš Spíkře? Spíkr zůstává? No, to dám řeči, co no, tak Spíkr zůstává. Tak jo, no. Takže to je... Paťo! 24, 24. No. 50 korun. Pravdu! 50, dej mi 50. Věříš mi? Věříš mi, čuchtane? Pán Stojá, já bych z vás bláznil se tady. Já nechci přijít do Bohnic. Hrnečku, ale hrnečku dost, tak jsi dělal no, oběty. To víš, že jo, no. Fantasto. No jo. Fantasto. To víš, že jo. Ty mi věříš. Ahoj. Čuchtane, ty mi věříš, vy. Já ti věřím, Marko. Já víš, že takový hrniček. To víš, že jo, opravdu. Víš, a já jsem mu říkal hrnečku dost a on přestal, opravdu.
jenomže v té chvíli už jsme měli plno kaše. Paťo, kdyby ten Andřej mě to hodil. Ty bys to chtěl? Já bych to chtěl, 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 já bych to chtěl. Hrnečku dost. No já bych řekl hrnečku dost, ale bych to chtěl, já bych to chtěl. Má výmít. Jen bych já ho rozbil. No, já ho rozbil, víš? Čo chtane? No jo. No, ale stejně co. Stejně to je všechno. Umělé, víš, vyhnaný. I ta kaše ani ne tak dobrá nebyla. Koukám, že ti chybí prst, viď? To už ani ty mouchy chytat nemůžeš. Ale můžu, protože oni mě jsou chytrý, protože tě chybí prst, tak mi tam je světlo uložej. Hele! Takhle to teď dělám, víš. Chceš koumák? No, tak já půjdu. Zaplatíš? Platíš, jo? Taky. Jako vždycky, Jeničku. Jo, takže to tak. Tak co to bude dvě, jo? Tak, tak mi to tam. Jo, já ti to tam seknu. Jseš teda taky. Čekaj, co je boženka jednou z tebe, já jí to řeknu. Já to za tebe zaplatí. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Takže, Ruženko, dáme si tu písničku. Počkej, telefon mám zase. Počkej ještě chviličku. Ano. Bo mě je teď zájem. Rozbřesky chyní. Ano, herec VV, jak se říká ve výslužbě. Cože? Pešulová dubbing. Dubbing? Ježiš, holčičko, to ani nevyslovím. To já nedělám. Kdo vás na mě? To mě taky po smrti. Jo, před smrtí vám na mě řekl. Jo, že jsem ještě, že jsi si to napsali, to jméno. Do telefonu mám 3 roky pořád, tady ten, no. Ale to já nedělám, dámy. Já jsem to v životě já to jako oceňuju, ty bravce a tady ty. Ty bravce a bravčáky ocením. Já mám hodinu, tady mám žačku. Můžu se tím brnkat. Ano, brnkaj si, Ruženko. To nebylo na vás, to mám tady žačku. Šikovná holka. No, počkejte, teďka. No, já vím, jak se to dělá, že prostě to pustíte vždycky na kus na tom filmu, že jo? A potom si to jako s tou postavou. Máte sluchátka? Jo, to je v tom originálním jazyce. A to potom podle toho se musíte trefit, tam je text, ale to nemusíte z paměti umět. Ne, to se čte ten text, jo. Mhm. Jo, takhle. No a nevím, no. No, co to boje, no. Tam jsou machři a to já bych je zdržoval. To já se třeba vůbec bych třeba nemusel taky trefit. No, já se opravdu, no. Že já mám zajímavý hlas, mám. No já můžu dát 5letý dítě, 50letýho dětka. To je jedno. Pane profesor, asi praskla struna. Co je? To je to, ta klapka vůbec nejde. Praskla guma? Struna, počkej. Struna tohle. Nepolomíte, já tady mám žákyni. Ježiš. Praskla mi tady nebo praskla struna. Ne, no to už byla, to už byla. Ne, nemám psa, to vím já.
No, takhle. No, tak se nezlobte. Ne, vy jste hodná, že jste projevila iniciativu. A že jste prostě zavolala, no. Já teďka mi taky volali z nějakého filmu, co chystají Apokalypsa psa. Točí se to? Víte, že se to točí? No, tak chtěla bych tam být nahé. Nehej, nahej. Takhle nahej. Taky se smějete. Nejsem opilej, ne. Tak se mějte. Ať se tam budou nějaký pořádný filmy, ale takový ty, pořád takový ty, že tam někdo prostřílí 20 lidí a jde se domů. A sklenou. To jsou lidi. Tak Ruženko, ty už si netrpělivá. Já jsem s tým malem schodil svoji svačinku. Je, dneska jsou hýry a horko mi se blbě dejká. Tak. Bučky, já si k tobě jdu. Tak to jsme dneska holčičko zlatá připravě. Pojďte, já vás pustím. Já už mám pár kroků, se tady dám. Tak opatrně, pojďte. Dobře, takhle, tak. Tak co mi dneska, no, co ti mám zahrát, co mi zaspíváš? No, jak jsme se domluvali minule, že bych teda zaspívala tu Love Story. Jo, počkej, na to mám noty, já z paměti tady ty lávy, nevím. Aha. Musím já teda jsem si ji naučila. Jo, ty to umíš? No, že bych aspoň teda půlku, protože... Tak aspoň... Oni mě říkali, že... Mě blbě. Jo. No, tak počkej, tak já si k tomu takhle sednu, jo? No. Tak, a to byste na těch zkouškách, u nich chtějí modernu nějakou, víte, a taky nějaký klasiky chtějí, aby si zpívala něco takového jako... Když se ten talinský rybník dal... Dobrý, já sám. Já skočím pro vodu, chcete? Ne, já spolk. A nechcete, já tady mám Véčko, Valetol. Ne, já si musím brát, já mám totiž tlak. Mám špatný tlak a pak mám cukr, víš, já si, a to si na to musím, počkat, já si proti, já si to smíchám, počkat, já tady mám nějaký prášek. Ne, to ne, vlastně ne, to je antikoncept. Ne, to ne, to by mi nepomohlo. Mluv, já tě poslouchám, já jsem v kuchyni, já si to míchám. Já nemluvím. Já počkám, já nemluvím. Co říkáš? Že nemluvím, že nic nechci. Mluv. Já nevím, co. Ne, že nemluvím, že čekám. Tak jsem to spolíkal. Ty moje kombinátku, ten hořký. To je hnus. Tak já bych teda... Zkus to. Love Story teda, jo? Jo, počkej, já si na to vám ty noty, jo? A to budeš zpívat. Já to někde mám tady. Já vám to... Tady, já jsem se to připravil. Jo, já jsem... Můžeš mi pomoct tam, co jsem upad? Jo, počkejte. Tady máte ty noty. Dobře. Ty voníš. Já vám to budu držet, jo. Ty voníš jak moje nebožka. Já vám takhle, jo? Tak... Dobře, tak jo. Spustíme. Tak to spolu, já to zahraju, jo. Mám si stoupnout sem? Takhle, no, to je dobrý. Takhle, ke mně si stoupni víc, ke mně. Tak, jo. Hraj, zpívaj. Už mám zpívat? No, to už můžeš do toho. Aha, dobře. Je. Počkejte, já vám seberu ty noty. Já vám to budu teda držet. Teda ty noty. Dobře. Tak. Tak můžem takhle. Drž. Tak mám zpívat hned? Jo. Ze mě vyprahla touží po kapce rozsvítek uvadá. Když marně slunce prosí a noc života. Pokračuj, holčice. Pokračuj, holčice. Cože, pane profesore? Jste dobrý, ne? Vy se potíte. Já jsem dneska nějaký divnej. Tady jakoby kosatá, zubatá, chloní. Pokračuj. Holčičko, nenech se stremírovat, to starýho barda. Ze mě vyprahla, touží po kapce rosy kvítek uvadá. Když marně slunce prosí a noc života změní ve světlo denní. Jenom láska. Jenom láska.
Pane profesore. Já se na to nemůžu, pojď ke stolečku a teď něco mi bude říkat, nějaký básně. Tak příště nechme toho teďka, já bych vám jenom teda řekla rychle teda, než aby se vám něco nestalo, já mám strach, pane profesore. Já vám rychle teda řeknu tu básničku jenom, jo? Teda takhle mi naposled bylo, když mě vyhozovali z Jihlavské Čenohy. To ti řeknu teda. Je. To je starý stůl. To je stůl starý, nebo ne? Aha. To mám památku. Jo. Víš, to je stůl z našich foliantů. To jsem hrál, když jsem byl půl sezóny v Olomouci. A pak jsem si ho vzal, protože oni to vyřazovali. Kulisáci to vyřazovali. A tam jsem vždycky praštil tou hlavou, tak a tou dlaní. A řekl jsem, ten punč... Já nemůžu, ten punč platím já. To znám, no. Punč. Jsem viděla. Tak recituji. Tak já bych teda rychle přečetla. Já už budu muset jít. Z paměti je umem, no. Z paměti. Mám se uklonit. Budeš říkat, cože? Mám se uklonit. Kloň se. Tak zkusím to, no. Učila jsem se jí teda. Je to hezká, Vojsa Infrta. Mě to Patrik házel a... Vojsa Infrta, Jaroslava. Ne, Patrik, že mi to házel. A ty napsal, Jaroslav Seifert, tu básničku. Jo, takhle, jo. Dostal cenu Nobelovu. Jo? Kde? No to už je dýl, on měl politický problém, nemohl, víš? Já jsem taky nemohla, no. Ale ne, on nemohl, to je jinak, nevíš, mě čty. Jo, říkej. A mám říct jako jeho jméno, jo? No to řekni, loučení Jaroslav Seifert. Dobře. Loučení Jaroslav Seifert. Udělej pauzu mezi tím. Možná lepší říct to, Jaroslav Seifert, pomlčka, loučení. Jaroslav Seifert, pomlčka, loučení. To nepomlčku, to neříkej, to udělej, pomlčka, ne, udělej. Jo, takhle, prostě, že mám jako vynechat. Jo, vynechej, no. Jako udělá takové jako esko. No do eska udělej. Esko, jo. Vás pasmo dva loginky. Jaroslav Esko Seifert, teda, ne. Dneska není dobře. Já se omlouvám. Já nevím, já už vypadnu, jenom je to tam stůl. Stůl? Tak. To jsou ty poctivý stůly, vidíš, to dělal, Truhlář. Já vím, to jste říkal, no, já vím. Wagner se jmenoval v Olomoucký činohře, to byl šéf Truhlárny. Já vím, to byly ty forianti, já bych teda začala. To jsem ti říkal? Co? Odkud je ten no, stůl? No, vím, že, no, to je z foriantů, no. Tak to víš? Když jste byl v divadle. No, tak tam jsem hrál toho Buška, říkám. Takhle jsem já vím, to jste říkal. Jasně, já říkám, no. Ten punč, platně mě blbě, tak říkej. Tak pust. Tak já, Jaroslav Seifert, tak bych teda... Tam no, neříkej, udělej pauzu. Loučení. Tečka. Do tečky to udělej. Loučení. Jaroslav Seifert. Loučení. Bílým šatem, že zase ten... Protože zase si opřít a... No ne, to se nemůžeš opřít, a to bude stát. Už zkouška. Dobře. A bude stát. Tak dobře, tak. Bílým šatem. Nepravím, to jsem zabrá, voda já. To se nezlob, to mě mrzí samotnýho. No on je taky rozvrzený, no. Tak. Já mám kyselo v buse. Tak říkej, no. Jo. Jaroslav Seifert. Loučení. Bílým šátkem mává... Ty si pak víš, odkud je ten stůl. Jo, já vím, no, to už jste říkal, no, že... To jsem říkal? Z Olomouce, když jsem se loučil, jsem hrál Furianty, a tam jsem hrál no, Buška... No, tam jste do toho bohl, já vím, to už jste říkal právě. A vždycky se vám udělá blbě, no. No. Tak říkej. Tak. Já bych teda začala. Jaroslav Seifert, loučení. Ano. To esko tak pak budu dělat, ale no, já už teď spěchám, no, protože já mám taky nějaké povinnosti. No, dobře, no tak mám je blbě, ale já mám taky nějak bych ráda už. Tak. Bílým šátkem mává, kdo se loučí. Každého dne se něco končí. Něco překrásného se končí.
Poštovní holub křídly o vzduch bije. Vracuje se domů s nadějí i bez naděje. Věčně vracíme se domů. Utři si slzy a usmíj se uplakanýma očima. Každého dne se něco překrásného začíná. Jsem to asi zblblá, ne? Malinko ten konec. Co? Ještě tak já to vezmu teda ještě jednou. Co, pane profesore? Já to vezmu ještě jednou, jo? Ten konec já jsem malinko zvorala. Pane profesore? Usnul. Pane profesore, vy jste usnul. Pane profesore, tuky tuk, ťukám na stůl z furiantů. Pane profesore. Pane profesore. Pane profesore. To ne. Pane profesore, to jsem já, Růžka. Pane profesore, musíte se probudit, to nesmíte, to mi nesmíte. Já musím dělat zkoušky, já to ještě musím dodělat až potom, třeba, ale ne teď. Pane profesore. Co on dělá tak? Ale to je blbý, kdyby něco ukradla. Co, nikdo neví, že jsem tady. No, ne. Růženo, ne. To ne. Já, co mám? Záchranku nemá, nevím, pane profesore. Pane profesore. Pane profesore. Co děláš? Takhle si hraje smrt, holčičko, víš? Takhle si hraje smrt. Tak dneska dobrý a přijde se ve středu ve 4 hodiny. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Ale ona to tady nechala. Textičky, no. Bílým šátkem mává, kdo si loučí. Každého dne se něco končí. Ta naletěla. Něco překrásného se končí. Poštovní holub. Má to napsala z P. Taky. Musa, poštovní holub z B, křídly o vzduch bije. Vracuje je, ona píše hrozně, je primitiv. Vracuje se domů s nadějí, bez naděje, věčně vracíme se domů. Ne, čárka, kroužek, huso. Utři si slzy s měkkým, ježišmarja. A usmíš se uplakanýma očima, každého dne se něco končí. Ona to rozdělí, končí, vá. Něco překrásného se. A ona napsala otazník. To není blbý. Ona to zvolá, že nepřijde. Haló?
Ano, rozbřesk, tichý. Haló? Kdo to je? Experimentální baletní studio? Ježišmarja. No a co byste potřeboval? No jo, starý chlap, herec. Kde jste mě viděli? V protektorátním filmu? Jak jste to našli? Jo, Čáslavský, Hergo, ten mrcha chlap. Ježišmarja. No jo, no, zval jste ma J. Goebbels, no jo, no, to je. No, vychytli jsem porád, no. Cože? Že děláte baletní experiment. Cože to je? Kosič, kosič. Jako smrtku, že bych dělal. Trikotu. A s dětma malejma, ježišmarja. Co to jako to, jak jedni děti to děláte? Nebo co? No to až pozadlouho den děti. Jo, na Vánoce. Experiment. Pro zlobivý spolepšové, no tak to jo, to jsou z těch dět, jo, z těch ústav, no. A jako taková výzva, aby neblbli, jo. A co bych jako ne, po špičkách nechodím, já chodím se tva po nohou, pro boha, v tomhle věku, to se. Kosu, jo, umím kosit, já jsem měl zahradu v Klánovicích. No, to jsem měl půjčenou, jo. To už je dávno. Cože? Ale jo, tak. Ale já už na to necítím na balet, to se nezlobte, když jsem dědek. Že to je takový experiment, no to by asi byl. Že by mě nebylo vidět. No tak proč bych tam byl? Jo, jenom cítit, aha. No to jo, tak to možná by bylo. Jo, dobře, tak se, tak to zkuste, no tak ještě mi zkuste za... Potím se, jo. Potím. No jo, to jo. Ošklivě, no. No dobře, tak se ještě ozvěte. No naschledanou, no a nevím, já se to musím nechat projít tělem. Tak no, takže naschledanou. No, říkám tělem, jsem baletel, ne? Už to položila. Usi. Bláznivej smět, bláznivej. A to bude asi už... To bude asi růže, ale ona dneska neměla snad přijít růžena, teď má přijít zítra růžka. Bože, kdo by to byl? No no, copak? Dobrý den. Dobrý den, růženko. Přece jsme si říkali až zítra, ne? Od tři. Já vím, pane profesore. Až zítra. No tak už, když jste to nemohla vydržet, tak prosím, rád vás vidím. Jste mladá, krásná žába. Stařec se podívá, starý žabák na mladou. Yes. Mám problémy se štítnou žlázou. Podívejte, ty buluvy. Problémy. To mě povídejte. No. Mě čeká jedna buluva. No, jedna buluva, dvě buluvy, tři buluvy a čtyři buluvy. Pane bože, to je buluv. No, to je hezký, ale já... Na vtipkování moc zrovna naladěná nejsem. Já zadejchaná přišla. Oni se nepřezula. No, zadejchaná. Se divíte, když máte to... Máte tu básničku, že toho teda toho sáhli farta? Teď už toho táhnu poněkud víc. Cože? Prosím, co jste říkal? Vy jste toho Seiferta už jste dodělala asi, už jako intonačně jste to zvládla, no, toho Seiferta. Seiferta, jestli jsem dodělala, to no. Nevím, ale dodělaná jsem já teda. No to věřím, tak jen... Víte, a oddělaná. Jako, takový provoz teďka po těch dovolených a no. Česko se to natáhalo do měst ty lidi z těch cizineckých těch. Nic, zkraťme to. No. Já zkraťme to, prodlužme no, to hezkou chvilku. Ne, já zase nemám tolik času, protože budu muset ještě ke známému, aby na prohlídku. A protože ty výsledky ještě nejsou jasný, ale mám pocit, že je to tak na 99%. Výsledky nemůžou být jasný, ty zkoušky jsou až přece na podzim a v zimě, to je nesmyslně září, nebo co? Já nemám na mysli teď školu, ale víte, pane profesore. No, tak ty jsi nějaký sportovní výsledky, jo? Nebo jako něco jako se kůžáky. Koukám, že já si budu muset přitlačit, abyste to pochopil. Přitlačit? Tak možná jinak, možná to řeknu jednu takovou, takovou básničkou. No, to dá se, jo, poslechnu si. Dědek řepu zasadil, u pole se posadil. Čekal, nic? Co jako? Mráz ho lekal. No.
Sluníčka se bál, deště mě namlál. Najednou hlína pozvedne se, roste kopeček. Nic. Nějaká dětská tvořivost, nebo co je tohleto? To není tvořivost, to je fakt, pane profesore. Co je to jako, co to? Co jako fa... Co je? Já tomu přestávám rozumět. Tak ještě jinak. Já. Čaj? Ne, my si udělám mě mdlo. Asi budem se sednout na chvilku. Tak se posáhaj. Nemůžete odevřít okno. Aby se nám snevinnesla... Okno nemůžete odevřít, já úplně. Dobře. Nemáte okurku? Okurku? No jsou tam sterilované, já se podívám, moment. Nebo radši ne, tam zase bude plíseň. Úplně zle jsem mi udělal. No tak jsem otevřel, tak dejchej. Pane profesore. No? Chtěla jsem se vás zeptat, jak to myslíte dál? No tak já si myslím, že hele, příprava základní, dobře, že jsme ke zkouškám tu přípravu dělali s obrovským předstihem, to je hrozně dobré, to jako je o fair play, ale teď je dobrý, že máš jako nástih a teď to budeme, jak to říká, pilovat, víš, no, hlavně, to prostě to... o tom dělat, teď to budeme do ty dílny, hlavně, do ty to dílny. Stihli. Přijímačky jsou kdy? No, první kolo myslím, že to je asi v tom lednu, v lednu. Teď máme, a to, moment, já to no, spočítám. No tak máš. Jo, takže bych v lednu udělala přijímačky a pak bych teda... No pak by snad, no víš, jak to udělá, snad to dopadne všecko, pak je první kolo, druhý, třetí, tři kola, blízky. Tak tři kola bych mohla taky zvládnout, no to už bude na mě vidět, ale třetí kolo. No to už by mělo být vidět, jakože budeš mít tu průpravu, že už budeš jistá v kramplici. No to tak jistá, to si teda budu jistá. To si budeš jistá. A vy taky, pane profesor. No teď pochopitelně jsme na tom dělali oba, proboha. No je. To by bylo, aby jsme nebyli jistý. Když jsme se podívali oba. Chtěl by se to neměl. To semínko toho herectví do tebe dostal. No právě. No, teď jo. To jste to dostal právě. No já si myslím, že jo, já jsem udělal minulý ten pokrok, a to bylo slušný. Ten Stanford to nebylo bez chyby. To vám taky pěkně děkuju. No není za to. Za to jsem vám opravdu přišla poděkovat, pane profesor. No, to je hezký. No. Ježišmarja, to málo teda přijde. No, proto se vás ptám, co jako, jak si to představujete dál? No potom, no tak to byste máš 6 let studia na ty konzervatoři. No ne, momák, já budu muset být doma tak 3 roky. No to bys byla doma, to nesmysl, no, že budeš lajdat, to bys chodila za školu. To budu muset starat, ne, asi. Co? No asi se budu muset o to starat, ne? No o ten talent, o hlas, o všechno, o tělo, se musíš starat, nebo zajíčka se musíš starat. Já víš co, já denně, kolik tam, Herbalife, kolik tam. Vám to ještě asi není jasný, že ne? No tak, ale tobě to taky nemůže být jasný, jestli zkoušky uděláš. Ty mluvíš tak sebejistě, ale je to, no, mladá generace je taková sebejistá, je to dobře, že jste takový. Tak já ještě víc přitlačím. No tak tlač. Pane profesore. No. Tak koukáš. Jsem v tom. Až po už, já vím, už to pohltilo to herectví. Jseš prostě v tom. Tak se mi to líbí, to jsem chtěl dneska vědět, to jsem chtěl od tebe slyšet, že... A ty jsi někdy pochybovala, že bys nechtěla dělat školu? Pane profesore, vy to asi nechápete. Ale chápu, já ti rozumím. Já ti rozumím, že ti to pohltilo. Jsem těhotná. Jako, co? No a co já s ním mám dělat? No, tak řekni tomu pánovi, který ti tohle všecko vyved. Tak ať... Tak co? Ať tě má rád a vemte se. Ale to, jistě to pro tu školu je trošku... Tak já... Handicap? Tak handicap. Já to teda řeknu. No? Mějte mě rád a vemte se mě. No tak. Jo, mám tady. Já mám mandly, podívej. A ona mi někdy tak hloupě tam... Ta mandle mi tam takhle se vzpříčí při rozčilení. Víš? A to pak... Proto já někdy mám takový to... Víš, to je ta mandle. Počkej. Tak to bysme... Moment. Ty jsi sem chodila na hereckou přípravu. Já se sednu sem, tady to je měkčí. Ano, já jsem chodila na hereckou přípravu. Počkej, tam je kniha. Můj život umění, sedíš na můj život umění. Chodila jsi sem na hereckou přípravu a pokud mě smysly nešály,
tak jako jsme pouze pracovali herecky, ale já pozor. Pane profesore, já jsem se tě ani nedotkl. Pane profesore, vy... Můžu vám něco říct? Prosím. Ano, mezi tím, co jsem vám říkala básničku... Já si vemu nitroglycerin. Moment. Bílým šátkem mávala. Tak se to stalo, vy o tom ani nevíte. Sám jste říkal, že máte silnou sklerózu. To není. Je to tak? Je? Bože můj. Výsledky jsou pozitivní. Ale já bych to musel tohle vědět. Ne, nevíte vůbec nic, pane profesore. Víte akorát to, že... Jsem byl tak mimo. Ano. Mimo? Byl jste jako smyslu zbavený. Bože můj. Povalil jste mě na pia, ano, na klavír. Ale to přece... Ano, na klavíru. To bych musel, bože... Co jste mi říkal, ty můj tmavomodrý světa? No to vím, to jsem ale... Hrál jste, pak jste přestal. To jsme hráli ale už dřív. A řekl jste, že se musíte dostat do hloubky. To jsem řekl. Ano. A pak se to stalo. Můj. Ale já už mám... S výkřikem heja, heja. Ale mě už toho děti, já už vím, já už tohleto jako dávno jsem opustil, tenhle ten svět těch... To je zajímavý. Tak to asi ne? Jak se říká, erotiky, to už dávno ne. No, to je zajímavý, ale, pane profesore. To je strašný. No nic, já no, prostě... Nevím. Já si to chci nechat a... Bože. Teď prostě... Už vaši to ví? Naši už to vědí, no. Ježišmarja. Chtěl se přijít podívat sem, já jsem jim řekla, že vy mě připravíte a že jste mě teda patřičně připravil do života. Pane profesore, no jo, dědek zase hraje. To ti nezbaštím. Profo, vstávej. Profo, vstávej, nebaštím ti to, jasný? Opakovaný vtip přestává být vtipem. Slyšíš? Slyšíš, profo? Pane profesore? Pane profesore? Proboha, to ne. To ne. Tak jsem to nechtěla. Ne, tak jsem to... Já jsem... Tak jsem to nechtěla, pane profesore. No, ne, to byla taková legrace, protože byste mě nachytal tehdy, já jsem si myslela, že tak jsem chtěla nachytat vás, abych vám dokázala, že jsem taky dobrá herečka, že prostě, že to umím, že se prostě na tu školu hodím, že prostě se dovedu do toho vcítit, tak jsem to prostě zahrála, ale nechtěla jsem tohle, ne, jenom to, ne. To byla legrace, pane profesore. Pane profesore. Holčičko, je to 2-1, vyhrávám. Já se z vás pominu. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. No, takže ta 3 pušky, 4 samopaly. No, dostali jsme to, se zase vyfasovalo teda. Zas nám nedali ty obušky. Saprlote, saprlote. No. Haló?
Ano, vyšetřovna. Už proděla? Což už proděla, no to je skvělé. Ano, poručice Hnátová. A cože má? Slouží do poslední chvíl. Až do porodu. Ona proděla u výslechu. To je úžasné. Dvojčata. Ale to jsou fóry, že se narodili v uniformě. Já to neskočím. No už to už je humor, to je typický policejní humor. Okrsek práno, práci. Typické, no. Takže gratuluju, ano. Ne, moje to není. I když, tři tečky. Čest. Jo, já tady mám to. Můžu mu říct, já tady mám tu ženskou. Haló, vstupte. Pojďte ke mně. Dobrý den. Co posete? Tak prosím. Já chci nahlásit. Mě okradli na ulici, mě okradli, jsem stál na refíši na stanici tramvaje 13.1 a prostě jsem stála a měla jsem normální kabelku a najednou přišla takový dva lidi a začali mě jako se mě ptát, jak se někam dostanu a už nevím kam a najednou mě tu kabelku vytrhli a utíkali. A já tam měla takový všecko doklady, měla jsem peníze, měla jsem tam, jsem se ještě koupila. Nějakou kosmetiku jsem měla, to všecko pryč, a jsem přišla, abyste... No se uklidněte, holčičko zlatá. Tady pláčou policajti. Ne, lidé, kterým se něco stalo, holčičko zlatá. Protože starý policejní zákon říká z roku 1954, to platí pořád, plač, až když víš, kde je vrah. Takže takhle. Hlásíte teda ztrátu kabely. Byly dva? Byly dva. No, my tu tady máme každou chviličku, to vás, já vás musím předem vás musím připravit na to, že tu kabelku těžko dostanete, když tak ty doklady, ale kabelku, holčičko, kabelka bude asi už, možná, ale peníze rozhodně, nebylo tam hodně peněz. Byla tam výplata, 7,5 tisíce jsem tam měla. Bože můj, no, tak to jsou takové hlutosudové... Já jsem říkala, to je osud, bylo to osud. No, na to je tu máme experta. Podporučík Tlužos, dostate se okamžitě ke mně, ano. No. A to je vaše první jako nějaká ztráta, už jste někdy... No, tak to bylo takový drobnosti třeba. Na lidském výcviku jsem ztratila čepici, ale to bylo normálně, to jsem viděla, že se mi to stane, protože to jsem se ráno potěla do zrcadla a najednou jsem... Načelníku, přišel jsem na váš rozkaz. Nezlobujte se, Patriku, proč mi tohle děláte? To je tak zbytečný. Nejste doma, jste na pracovišti, chlape. No, už to víte? Jsi na pracovišti. No. Už to víte? Co? Maďarová porodila dvojčata. Vy to víte, teď mi to volal kapitán Hlásek. Abych to nevěděl. No. Je to úžasné, přímo při výslechu. No. To je hezky. No, promiňte, máme tady takový... Vy se narodili v uniformě, takže nemusíme do skladu. To byl humor, nevěřte tomu, to je typický policejní humor. Jo, založil... to byl humor. No, ano, ten založil na našem okrsku v roce 1964 mrtvý kapitán Hynek. No. Aha, proto ta cedule dole. Ano. Aha. A Džežinku, no. Haha, tam je napsáno. A už je dávno mrtvý, to je právě paradox, to je typický policejní paradoxní humor. Tak ale my se tady smějeme a máme tady bohužel nešťastnou dívčinku. Tak rozkočnou. To já se tomu zase zasměju. Pohov. No, my tu máme dívku, která je, bohužel, když se jí dneska ztratila kabelka 2. By to ještě bych potřeboval, ale on už to převezme, Patrik. Patrik tady převezme výslech, víte, Patriku. Ale no. Promiňte. No, tak já vás nebudu rušit. Dívka je pohledná, Patrik je urostlý chlapec. Co? Tak si to zatím tady všechno rozdejte, se říká ten policejní výslech. Patrik, kdyby něco, tak jsem na trojice, jo? U Vaďurovi. Ano. Vaďurová to tady není. Tak u Stankovi. Aha. Staňková taky ne? Tak tam budu sám. Jo, zavolej mi rotního Kybala. Chci ho svackovat. Rozkaz. Tlužhoř. Rotního Kybala. No, a se dostali k náčelníkovi. I hned. O co jde? To zjistí. Tak co?
Já vím, že už jste asi povídala, no, co se vám přihodilo. To je tomu staršímu pánovi jsem to říkala, že prostě najednou jsem stála na refíži a přišli dva takový lidi. Je mi to jasný. A byl to krádež. Chlapa, paní, Kabelka. Já jsem to tušila, že to stane. Neopatrnost, že jo? No ne, já jsem normálně měla, jsem čekala, a on se mě ptal, přišel ke mně a ptal Chumel, jsem... Chumel, že jo? Ne. Ne, nebyl Chumel. Nebyl Chumel. Ale přesně jsem věděl, že vám ukradli kabelku, ano, totiž na to už mám frňák. A už jsem tady nějakou dobu. No, takže jsme to... jenom mrknu, vidím. No, teďka jako já... Peníze jste tam měla, že jo, no. Kabelce, doklady. Měla jsem tam výplatu. Výplatu, To měl. 7,5, kolik, že jo? 7, kolik? 7000 tam měla. 1000, jo. Všechny doklady jsem tam měla. No, a já jsem si říkala, já jsem se koukala ráno zrcadla a řekla jsem si, dneska budeš mít nepříjemný den. Taky jo, to prostě to, jak se někdy se podívám, úplně mám jasno. A někdy mám úplně zataženo. Dneska jsem měla zataženo. Prosím vás, já bych hrozně potřebovala, kdybyste mi nějak pomohli. Já vím, že dneska se krade hodně, ale já vám je popíšu, jak vypadali. No, a stručně. Tak, ona byla taková silná paní. Takže šlo o ženu. No, dva byly. No, řekla jste dva, že byly, dva? Ale jedna z nich byla žena. No, a druhý byl pán. No, čili žena. A muž. A muž, dobře. No, a ona se mě zeptala, jak se dostane na mánes... Čili ne ten pán. Ten pán se neptal, ona. Jo, teda. Ta žena se ptala. Ona se ptala, jak se dostane k mánesu. A já jsem řekla, že jsem ukázala, jak jsem takhle dala tu ruku, jako smě... Jak jsem tu ruku nasměrovala, tak no. Ten chlap vzdal tam tak, a začal oba dva utíkat. Tak. Já jsem se křičela, chyťte, a on tam nikdo nebyl na refíži. Dáte si kafe. Co? Kafe. Kafe ve středu nepiju. Proč? Ve středu? Jsme na takovém horoskopu, že mám pít kafe jenom sobotu a v neděli. Aha. Vodu? Vodu, jo. Je, nám neteče voda. Mám tady dobrou, ale to už dobrá nebude. Je tady asi rok. Tak co vám dám? Ne, to je dobrý, já to vydržím. Přijetěte, já tady mám. My jsme fasovali ráno bombóny. Jestli vám to nevadí. Pravej policejní. A jaký to jsou? Je, moment, tak to ne. Tohle to je ruční granát. Já jsem si říkala, že taky velký. Tohle. Děkuju. To by mělo být určitě. Jsou oni? Policejní. Co tam je psáno? Policejní lentilka. No. To je zvláštní. Ať máte lepší náladu. Já pochybuju, že toho pachatele dopadnem. No tak co mám dělat? Já jsem zoufalá, já jsem úplně... Já jsem prostě na dně, já teďka nemám peníze, nemám nic, ale já tam mám doklady a všecko. Ten pán byl větší, vyšší postavy. No, pán byl vyšší post, a ona byla taková silnější. Tak to byl asi velký Alexej. Kdo? A krutá mohyla. Cože? Ti tady řáděj teď. Vy takhle to víte, a vy máte na ně spojení, tak třeba to někde ještě... Tak, On je s něma v kontaktu, Balášek. A to je ten, co tady byl předem, ten pán starší? Ne, to je jiný. Že my se stýkáme s podsvětím. Takže on s těma bude mluvit. Jo, takhle. My se to pokusíme zařídit, aby vám to vrátili. Aha. No to byste byl hrozně hodnej, protože já jsem úplně zoufala. Vy jste hrozně fajn. To nic. Jste takový moje sluníčko jste. O, děkuju. No. To mi už dlouho nikdo neřekl. Tak vám to říkám já. Jsme tady, aby jsme vám pomáhali, ne? Vy jste strašně hodnej. Děkuju vám. A kdyby to vrátíte, tu tašku? Hned, jak to bude možné. Tak, děcka, jak na tom jste? Tak co, děcka, jak to vypadá? Tak... Náčelníku. Ano? Vím asi, kdo to byl. Ale to je skvělé. Takže Balášek se s nima spojí a do týdne bychom mohli mít tu kabelku zpátky. Výborně, to je skvělé. Nevím, jestli peníze, ale kabelku určitě. No a co ty peníze? Ty peníze, to nevím. No, to víte, on se Balášek bude chtít něco nechat, no, protože... No to je skvělé, tak mám radost, vidíte, já jsem říkal, Patrik, podporučík Klučhoř je skvělý, výborně, gratuluju, ale... Takže náčelníku, já jsem tady skončil a... Ne. Co? Půjde ke mně, pojď se, Patrik. Zaprvé, přál bych se, bys mi týkal. Mě takový hloupý, jsme si už kolikrát řekli, týkej mi, prosím tebe. Proč mi nejednou takhle pořád? No, když mě to... Nám pořád nejde. Ale tak to musíš zkusit, neboj se, to jsem tvůj táta přece. Pokolikrát teď ti to už mám říkat, ale... Tak dobře, tak... No. Tak já...
Já tě teda budu poslouchat, no, no, to víš, že jo? No, tak povídej. Pojď se takhle. No. Neposlouchej teda, my si něco povídám. Pěkná kočka tu zbá. Ať nech se pozvat, nebo řekni, že se musíš pojímit, jestli tam ještě třeba něco dobré. Já si myslím, že by bylo dobrý, kdyby si Patriku navštívil byt tady. Dívky, která ztratila ty věci všecky. To a... si ale nesouvisí tak ráda, že... Ale souvisí, Patriku. No to souvisí, víš proč? Protože třeba tam najde něco, co tam ještě třeba měla té tašce a co něco objeví, co měla doma, už tam jenom nemá. Zapomněla to, víš? Aha. To je policejní instinkt, víš? Aha, no. Aha. No, tak si myslím, že by to bylo dobré, kdyby si ještě ne... Tak dobře, to je vlastně fajn. No, to já si myslím, že bys měl navštívit. Že jo, slečno, že jo? No, jak se jmenujete, pane, já jsem se jí napsal? Kateřina Bláčníková. Kateřina Bláčníková, no, Kateřino, tak já si myslím, Kateřina, Patriku, oznamují, že byli odáni. Ne, promiňte, já balancuju na hranici humoru. No, to... Proto ta cedula. No. No ne, opravdu bys, Patriku, měl navštívit Kateřinu a skutečně jako se ještě podívat, jestli tam nenajdeš nějaké indicie. Indicie, to je velice důležité. Načelníku, pokud ta věc souvisí s tím, abych udělal prohlídku bytu, tak no. Samozřejmě, že prohlídku bytu provedu. Ano, samozřejmě. No. To víš, že jo? No. Ne, počkej, vykej mi. Proč mi tykáš? Je to hloupý. Mně se to nelíbí, když si takhle tykám, jak v hospodě. Já radši, když mi vykáš, si na pracovišti tak vykej. Vy, jo? Dobře, náčelníku. No, výborně. Budu vám vykat, dobře. Jak si přejete. Ačkoliv asi mi to přijde takový sakramentsky. Aha. Neosobní. No. Radši mi tykej, ono to. Jo, když mě to přece jenom to tykání... A já to se, to se přemůže. Žil, slečno? Já si myslím, že jo. Tak dobře. Tak náčelníku to víš, že jo? No, to je ono. Jak mi teda říkáš? Jak mi říkáš? No, co říkáš? Takový otevřený A děláš, takovou tu praštinou. Zkus si říkáte, no? Jak mi teda říkáte, ale to vám teď, to ti teda teď zase netýká. No, pokud se jako vykat, ale vypadá, jako buď takový, víš, odsobnější, takový, jako, že jako prostě jako vykáš, ale jako by si týkal. Zkus to takhle si říct nějakou větu, jo? No. Jakou třeba? No. Třeba řekni, náčelníku, tady máte kávu. Ale řekni to tak, jako by to bylo, náčelníku, tady máš kávu. Ale řekni to máte, jo, rozumíš takhle. Vlastně, jako to naznačte. Aha. No, tak to zkusíme. No. Náčelníku. Můžu odejít? Ne, počkejte, ještě zůstaňte, vy pak budete, já teď něco si musím vyzkoušet. Vy mě musíte vzít k sobě domů. Uděláme ještě tu prohlídku. No. Dobře. Moment, my tady máme služební hovor. Takový služební ping-pong. No, prosím. Náčelníku, no? Tady máte... Ale co tak, to jsou tak Aleksandrovci, tohle mi nedělej, ty kluku sakramenské. No, je to řekni přirozeně, jako ale takový s tím srdečností, no, ale vím, s výkačkou, ale srdečně, no. Prosím. Náčelníku, tady máte čaj. No to je jaká urvínek, to zase není ono. Pokus se to nějak prostě jako zličtit. Tak už samozřejmě to řekni. Náčelníku, tady máte kafa. No tak to je úplně debilní. Poslouchej, tak tohle nevím, teda. Radši to říkej, opravdu, jako v podstatě ve službě. Tak to bude lepší přece. Já se teda tomu budu vyhýbat. Pokud se... Jak se tomu vyhneš? Řekni, jak se tomu vyhneš. No, jak mi to řekneš, když mi chceš dát třeba kávu? Náčelníku, tady máte kávu. Jak se tomu vyhnout? Náčelníku, kafe. No to je jako kafe, že třeba jako... Chceš ode mě kafe, víš? To taky zní blbě, to je pitomý. Co takhle si dát kafe? No, to už je lepší. A já řeknu, ano, dám si kafe. A ty uděláš co? Tak já ti udělám. Ne, já vám udělám. Já udělám. Neříkej, prostě říkej to tak, že vám ti vynech a řekni, já udělám. No, to je nejlepší, a jsme z toho venku, chlape. Tak jo. Vy vždycky dovedete, maječně poradíš. Výborně. Tak běž a vyměň si slipy. Tak jste mi hezky a tak už běžte vy mladí a neklidní, jak se říká. Tak, Patriku, zlom vás a buď tvrdej policajt. Jako pendrek. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser.
Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser. Básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Já vám tady trochu poklidím, ne? Děkuji, paní Šutková, nemusíte, já už za chvíličku půjdu domů, jo, jenom potřebuji takový ten popelníček, takhle, jo? Jo. Děkuji vám, děkuji. Naučte se pak taky, až se vdám, tak mi říkat jinak, a, to víte. No to víte, že jo, a vy budete už asi pořád, jak se říká stará dáma. No nevím, tak ne. Mám nějakou známost. Tak... Poslouchejte, jak vy tady už dlouho pracujete vůbec tady? No já pamatuju ještě Vrbku. Vrbku, to byl velký straník, za nic ho jechal. No, já mě přijímal. No jo, ten rozháněl demonstrace. No, to byl ten leden, Palachův leden tehdy, jak to rozháněl. To byl rozháně číslo jedna. Já měl kliku, že jsem byl v takový maskáči, že mě nikdo nepoznal. Jo. To je hloupej policejní humor. Já byl tady v nemocnici, dostal jsem zánět zarděnek. A to byste tady ještě nebyl, když já jsem nastoupila. No to asi ne. Já přišla jako malá holčička, mě sebrali, no. Jo. A pak jsem to tady bylo za prostituci. No, ježišmarja, to bylo těsně po válce, ne? No, já tady byla ve vyšovatřce... Kolik? No, pár měsíců, pak si mě tady Vrbka nechal. No, říkalo se, že jste i zgotoval tam něco měl, je to pravda? Ale to se povídalo. Ale to se říkalo. No. To asi nebylo pravda. No, já bych nerada. Se Slánským? No, to by bylo horší. No. Rudla byl dobrý. Rudla, no. No, to vidíte, se dalo dělat. Všecko jsou dějiny zanesený v dělnickým muzeálním hnutí. No, vidíte. Já jsem mu pomáhala tehdy plíst pro vás. Rudlovi. Pletu pořád říkal. Aha. On to někde odskáče, no a vidíte, jak to dopadlo. To jsou dějiny, paní. To je všecko historie už, to je všecko pryč. Tak co tu máme? Účet, to jsou zase... Konečně dodali ty obušky, no to jsou ty... No ale oni jsou tak levonky, že to je na nic. Oni to dělají... Oni to je z těch krepáků, to je nesmysl, já jsem říkal, to je prostě blbost. Teď... Asi už teď mluvíte k sobě, že jo? Tak já půjdu. To nebylo. Ne, to jen se říkám, víte, že no. Pochopte se, oni teďka vyrábí z krepových tvrdých papírů sice, ale ono to nic není. To je prostě, nebo tady obuška z hobry, taky nesmysl prostě. To je, já nevím, když se to dělalo z těch ocelových hlanek, a to bylo něco jiného, že jo? To zabolelo, jo? No uznejte, bolí vás to? No pojďte se, no. No, řekněte sama, no. Nebolí, ale víte, já už jsem stará, já už mám starou kůži, já už nejsem tak citlivá. No, já zkusím teď, ale to jsou ty ocelový sváně, no. No, co? Nic. No, koukám, vy jste stará, koukám. No, to je kůže jak ze slona, vám řekněte. No jo, to slonový, něco pamatuje. No, to si myslím, že jo. Mě to nic nedělo. Nedělá vůbec, no. Ani se znajpem, počkej, já zkusím kousek takhle, běžte k oknu. Zkuste přímo do očí. Ne, to dřív byly plyny. Ale mě to dělá, já jsem ten já jsem brečím jak na manifestaci. Dejte si do toho, acetonem si to vylejte. Ježišmarja, já jsem pitomý. Já vás nevidím. Ještě já tady mám litro toulem. Ne, to nechci, už nechce být. To úplně dusí. Já jsem blbec. No to teda půjde šarže dolů, chlape. To půjde šarže za tohle dolů, za tohle nesmysl, co jste teďka budovat, už běžte. Jo, tehdy byly plyny. Tak já jdu. No, to těžitko vám tady nechám. Jo, to mi nechte. Ježiš, bába stará. No, uklízí dobře. Kdo se zvolá? Haló? A kapitán Mrák? Výborně. Tak se vede, chlape. Co u vás tam? No jo, pořád zátahy, no. No jo, no to jsou ty dílezy a to... No jo, no u nás celkem nic. No pořád tu mám toho Patrika, no. Teď se mi se to ti řeknu, dobrý formu je ta trdlo kluk, víš. On má dobrý srdce, ale pitomec, nic jiný. Představ si, že on... Tak, Šoniku,
náčelník, tady je všude celá chodba, no, nějaký idiot, debil, jeden, to snad není možné. No, to byl nějaký kreten. Zahovadlo, no, nevím, co to... No. Zveme jak malý no jo, ale tady... Ne, tady jsem měl nějaký. To už je pořádku. Ne, to ti chci říct, víš, že ten tlužor si představ, že on si nabalil takovou holku. No, já to dělal schválně, on to opravdu vzal, on ti v tom jel. No, šeredná holka přišla, že jí někdo ukradl kabelku. Možná si to i vymyslel a chtěl navázat známost a neviděla jak. No, já vím, že to je blbost takový způsob, ale možný. No, tak tě, no, to ti je šeredná holka a on teďka neklí do bytu. Já mu to poradil, no, že to je dobrý for. No. No, policie je apríl, po zejtří bude, no, tak to víš, já už pracuju, no, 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 to víš, že jo. No, to jsem tě chtěl říct, no, no, tak jinak celkem nic. A co tvoje paní? Mrtvá, je, promiň, nerad. Nerad jsem se zabodnul. No, už máš druhou, no, jo, tak to víš, to člověk nečeká, život je dál, no, taky mrtvá, ježišmarja. No, nic, tak já, mě se pěkně, já tě pozdravuju a... Někdy se stav, ale máme slezinu, no my se scházíme, no kapitán Kunert, já, Jožka Beličná, Beličná, ona dělá teďka u celníku, no ona přešla, no a máme, to je výborná, to má pořád takový stoják, jenom to by zkoukal, člověče, to na tomu drží 20 pasů, na jednom, no jistě, 20 pasů na jednom a 20 pasů na druhom, no to je neuvěřitelná baba. No nic, máme bezvadné večírky, no scházíme se v restauraci u policie, víš, u policie, no u Bartolomický tam, no jistě. Tak jo, ale tak se mi hezky, ahoj. Ježišmarja. Já jsem vůl. Já se tomu stříkám na sebe. Ale co? No, tak půjdu domů. To hrozně tady vůbec není výtah. To je nekonečný. No, tak jste hrozně hodné, že jste tam. Teď už snad tak... musíme být nahoře na půdě, ne? Podle ne. Toho, jak ještě dlouho jedno, jdeme. A jsme v šestém. Tam totiž jsou dvoje první. No. Sahala jste na něco, bytě? Co? Jestli jste na něco sahala. No, nese, no, sahala jsem na kliky, no. Aha, no. Takže to už sejmout nemůžu. No to ne, tak tady bydlím. Zazvoňte. Aha. Zazvoňte. Tam nikdo není. No zazvoňte taky pořekadlo, jsem má zvonit, že tam nikdo není. No, co tam někdo bude? Jo, takhle. No. Dobře. A dvakrát krátce zazvoňte jenom. No. No. A kdo otevře? Já. To je taková hra jenom. No. Ale má se zvonit, to jsem četla, myslím, tom, Nostradamus píše, že se má zvonit, když se přijde do bytu, i když tam nikdo není, to píše Nostradamus. Já na ní strašně dám. Aha. Tak, tady bydlím. Je pozor na dlažičky, jenom po černé choďte. Pozor, jenom, ale musíte pravou nohou. Vy jste vkročili levou. Musíte pravou nohou. Tak, já tak. Dítě to jednostatné. Ne. Podle horoskopu to absolutně musím vždycky pravou nohou dobit, aspoň tady já to mám takhle. Tak dobře, no, tak. A takže pravou na černou. Na černou dlažičku. A na ty červené choďte vůbec. To je smrt. No jo, ale teď musím udělat krok dlouhý 2 metry asi. Tak skočte. To vy taky skáčete. No jistě, koukněte. Au. Jsem nabíron. Skočte, tady jsem. Ah. Co je? Je vás tak obušek. Má chodou podlahu. Tak pojďte dál. Pravou. No takhle, pravou zase, no. Teď zaťukejte na dveře. A řekněte. Smím vstoupit? No, to snad ne. A řekněte, co se musí říct, smím vstoupit? Smím vstoupit? Ano, vstupte. Taková hra jenom. Aha. Tak se posaďte. Pěkný byt. No, docela jo. Není to velký. Posaďte se do toho ušáku. Já bych teda s dovolením se jenom podíval, kde bych mohl sejmout ty otisky, protože budu muset zakreslit taky polohu. Polohu bytu. Jděte se podívejte, no. Takže já si udělám pár poznámek. Dobře. Kolik máte okén? Prosím vás, chodíte po pravý straně toho koberce musíte chodit. Po pravý straně, ne po levý. To je pořekadlo takový, že kdo chodí po pravý straně koberce, má srdce na pravý místě. Kdo chodí po levý, je no to dobře. Nezná boh. Tak já teda chodím po pravý, po pravé straně. Tak, no. Takhle je to pořád. No takhle chodíte. Tak já si jenom, takže... Dáte si čaj? No. Jedno rozbité okno. Dáte si čaj? Já vám rozbil okno. Co? Já jsem upadla. Cože? Já jsem zkoušela, jak dlouho vydržím nedejchat a upadla jsem na okno.
No, jsem se dostal do stavu, do takového stavu jsem se dostal, že jsem úplně upadl na okno. Tak já udělám čaj, jo? Proč máte to rozbitý okno? Cože? Jsem upadla. Já si ho dám. Počkejte. Sladíte? Ano. Koberec hňatý. Klika bakelitová. Nevidím postel. Tady je jedno čaj. Očouzené křeslo. Tady máte čaj. Co tam píšete všecko? Píšu si. Můžu se podívat, co píšete? Ale to jsou moje takové policejní indicie. Já bych to ráda viděla. Můžu se podívat blíž? Prosím. Nevadí, že mám rovnátko? Mám rovnátko. Jo, proto. Já pořád jsem si říkal, že máte plnou pusu. No to ten rovnátko má. Mám ho sundat? Nechcete. Teď jsem bez rovnátka. Jak mi to sluší, víc rovnátka nebo bez rovnátka? To já nevím. To... Proč se zůl? Vy jste se zůl? No. Vy se nezouvá. Vy jste se zůl. Honem si běžte vůbec boty. Po černej. Jo. Au. No, zase jsem. Kluská podla. Tak to by se měl napsaný, tak já budu muset už... Kam byste? Načelník. Máte čaj? Máte čaj? Já jsem dělal zelený. Jste ve službě. Zelený můžeme. Po levý straně to míchejte. To se musí míchat nalevo. Jak nalevo? Nalevo. Čaj nalevo, káva napravo. Takhle? No, takhle. Sladíte? Ano. To je špatně. Co? Kožte ty oči. Vy máte asi cukr, hodně, máte asi hodně cukru, že jo? Máte takový divný oči. Kde? Máte asi sladký slzy. Co? Není moc slabý? Co je? Co je? To je s kmínem, tam se dává kmín. Do této čaje se dává kmín. Proč kmín? No, protože to podporuje. To je proti štítní žláze a podporuje to normální srdeční proudění. Aha. No? Vám to nechutná? Ale jo, chutná. Mám si to rovnátko vyndat? No to je jedno, tak si ho třeba lejte zpátky. Dobře. Nebo radši ne. Může se na vás usmát? No tak teď si to rovnátko sundejte. Dobře. Já budu muset jít asi. Ne, nechoďte. Náčelník na mě čeká, já už jsem si všechno zapsal. Takže jenom, abych si upřesnil. Víte, co vás čeká na ulici? Popis. Pojďte mi ruku. Dneska vůbec už nemůžete být na ulici. Vy umíte hádat z ruky? Dneska už musíte být jenom pod střechou. Na ulici už vůbec nesmíte chodit. Chceš rád, by vás tam třeba vlk? Ne, vy se smějete, ale... No bych ho zastřelil. Jo, máte pušku? No. Kam pak na mě ty vlku? A už by mu rošvencoval mozek. Bych do něj celý zásobník vymačkal. By se divil. Kulku mezi očima. Jak minule taky. Co? A na pokusce tam blbli se psem, tak jsem říkal, vemte si toho psa, a nechtěli, no tak jsem ho jemně polechtal, kňučel. No, mám, že pak bylo blbý, že to byl náčelník v pes. Mm-hmm. No a ono to nepřišel, protože oni nedělali balistickou zkoušku. V jakém jste narození? V jakém znamení jste? Takhle já s váma rozumím. No, já jsem bík. A v druhé nebo první polovině? Jsem se narodil. No? No, v té dolní, protože jsem se narodil dolem, jsem šel. Ale měsíce! Jo, takhle. No, v první polovině. Tak to je docela dobrý. To je 28. jsem se narodil. A jak se vůbec jmenujete? A ráno nebo večer? 28. To už nevím, tak... Přes den, říkala máma. Ona říkala, že to měla komplikovaný. A jak se vy jmenujete? Patrik. Patrik? Hezký jméno. To je anglický, že jo? No. Můžeme se týkat? Můžem. Ahoj. Ahoj.
ten kmín. Ten nepolikej, Patriku. To musíš jenom, vyplivnout zase potom. Proč tady nemáš pohovku? Protože mám špatný zóny a pohovku mám úplně jinde. Pohovku mám před síní. Kvůli zónám. Aha. U botníku. Aha. No, já už budu muset pomalu. Co? Líbím se ti? Já se moc nelíbím chlapům. Říkají, že mám velkou pusu, ne. Malý oči a že tady mám takovou vyrážku. Já mám vyrážku. Nemáš vyrážku. Ale mám, když se podíváš, tak mám takovou. A to jsou taky bobulky. A nemáš. Já jsem, to není akné, víš? A to ti zmizí tohle. Co? No ale kdo ví kdy? Jsou normálně ty, ne, neštovice. No, co to je? Já nevím, co to je. Vypadáš docela dobře. Jo. No. Ty bys asi... Chtěl bys si mě? Chtěl bys si mě? To já nevím, takhle najednou se ani neznáme. Víš, jak dlouho jsem neměla muže? Nevím. Nikdy. Cože? Nikdy. Nikdy. A víš proč? Ne. Protože mám problém. Když je Jupiter v konjunkci s Venuší, tak se kloní se slunovrat a Mars se dostává do odrazu Jupitera a od nás střídá rybu, víš? To je tak často a já právě, když tady to mám, tak já nikdy nesmím. A to je skoro pořád. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovy, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružina a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovy, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružina a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Tatko, podívej se na ty záda, mám tam ještě pořád takový ty výrostky, podívej se tam na ty záda ještě. No jo, to bys tam měla, prosím. No ne, tak se podívej, já bych to potřeboval trošku, namasíruj by to trošku tam, to je hrozný. Já... Nerozmasíruju výrostky. No ale trošku to bys mohl, aspoň máš pazoury, prosím tebe, tak to trošku masíruju se... Masíruju každý den celý no, ale... život a furt tam máš výrostky. No, ale ty to masíruješ, musíš na tu pravou stranu trošku zatláč. No jo, ty seš opravdu také, budeš něčemu. No tak tačko, tak prosím, tak to nemůžeš tu tlapu vzít a au! No, no to je hrozný. Buď člověk trošku. No, tam ne. Tam jsou prsa, prosím tebe. No tam, já, to je dobrý. Já, to je ono, vidíš, jsem tam najednou to úplně brní. Já to brní, to brní, to brní. Já to brní, to brní. Dost? Už nebrní, tak dobře. Tak si pojď lehnout. Kde mám ten krém? To já jsem vzala ruška, nebo co, ne? Nebo ten, jak jsem tu měl, tady je, no. Já mám pocit, že tohle ví, že Mirko. Co? No, občas, nějaký najednou něco scháním, není to. A... Takhle, že jako si něco vzal, no tak možný to je, to bys mi reček tam taky ten. Jo, tak už spí. Natřím ještě to zádo mi natři takhle. Já jsem asi chytil vlka, nebo co já nevím. Kdo bys to chytil, prosím tebe? No, kde bych to taky zeptám, kde bych to chytil, no nevím, jestli... Ukaž. Tak to chce zásyp, počkej, já vám zásyp. Teďko to ne. Ne, já vám zásyp, tak to chce zasypat, když se nebudeš takhle trápit s tou má... To jsou pak hrozný ty opruze. S tou jsou hrozný opruze potom a co, to nemá cenu. Tak ukaž to, kde to máš, ukaž to. Ne. Co je? Co je? To by to zdálo, nebo co? Co? No, asi zvoní? Někdo zvoní? No to je výborný, teďka zvoní, kdo by sem les.
Bude asi ta moravačka, ne? No, co zase takhle tak drzá zaznaně, že by po půl noci lezla do bytu? No jestli nám přijde říct, že já se šlape zelí, jak ji srazím ze schodu. Prosím tebe. Vůbec nic nedá ani. Přátelé, zvoní, mám otevřít. Mám otevřít. Mrečku, zpěta. Jo. My jdeme. Tako, tak bez vody, no, tak, nebudu tak tady. Tak jsi říkala, že jdeš, no tak. No já jsem řekla, jdeme, je to na tebe. No tak dobře, Tačko, kdo to je? Jaká holka přišla. Jaká holka? No přišla schání toho Patrika. Co, tak řekni, že Patrik je ve službě přece. Tak já to řekni, a tak jde pryč. Já jsem mi říkal, že tady není, no. Že tak ve službě a ona tam furt stojí, má kufr. Co to povídáš, prosím tebe? No tak, tak řekni, že ve službě, že to jako, že přijdeš ráno, tak to jako, že tu, pak ať mu třeba zavolá, nebo já nevím, co on má zase za nějaký holky. Bože můj. Patrik není doma. No tady, já to mě líto, tak to... No tak běžte, jestli je... Tak běžte, tak jo, dobrou noc, dobrou. Jsou nápady tohleto. O půlnoci jde nějaká holka. Jsem jako pryč, a jak se dostal do baráku, to někdo musel odebřít, ne? Přece zamčený dům. Někdy musel odevřít ty holce. Tak asi bylo odevříno a došla pryč. No já jsem mi říkal, hlejte se, Patrik není doma. Ona říkala, že prý Patrik pozval. Přijela tam... Výborný, že ji pozval Patrik, no. Na půlnoci pozve do bytu, to jo, no, teda. Kobyly sjede a s kufrem. No. Má s kufrem? No, tak jsem mi říkal, že tak to teda ne, že jo, že Patrik není doma. Teďko, namáš mi ty záda. No. Namáš mi ty záda. A ty, že jsem... Namáš mi to trochu, tím krémem, prosím tebe, to mám. Herko, ale to je opravdu, no tak... Co zase zvoní? Ježišmarja, taky to už jednou řekli, že teda to se dá nic dělat, že... Třeba jestli to je ta moravačka, tak... Jestli nezamkli barák mezi tím, víš? Možná, že zamkli dům. No, já tě říkám, že jo. Pomoc, pomoc. No, to je zase ona. No, co, tak co jako, co myslím tady? Myslí tady jako dáme jako do inventáře, nebo co? No tak počkej, no tak běž to nějak vyřídit. Oni teď on zamkli barák, no tak přece tam nebude na chodbě. No, dobrý den, prosím, dobrou noc vlastně. Pojďte dál teda, no. Dobrý večer. No, dobrý. Prosím vás, já mám takovou na vás. On totiž Patrik říkal, že mám přijít a že je tady jako... No a kdo jako byste jako takhle dobře, no tak počkejte, já teda moment, tak aspoň pojďte. Je taky pitomé, pojďte do kuchyně teda aspoň, počkejte takhle. Tačko, pojď mi to vyřídit, já to sama tady ty věci tak neznám. Tak co, tak je to tvůj kluk, tak. Tak se, totiž my s Patrikem chodíme. Ježišmarja. Máte jako vyrážko, že jo? Tady. No, to já vím, ale... Máte rovnátko? No. A on Patrik s váma jako vám navázal styk? No ne, jako... Taťko, pojď sem! No to, no tak... Čumíš taky, tak po něco řekni! No tak to vám ale, asi říkat. No tak, ale jak to, že vás takhle řekne po půl noci, tepře... A neměl jste jít, on má totiž službu na policii, neměl jste jít do tého úřadovny tam někam, co? Ne, to, on řekl, že přijdu a že... A takhle on, totiž, já jsem měl přijít dřív, ale on mi zamčený dům, tak jsem čekal, pak šel jen pán... Pán šel, tak jsem šel s tím pánem. A to nesmysl, přece Patrik má službu dneska, vás sem nebude zvát. No, to vám neříkal, že má noční služby? Co by se spletla o den? No, teďko nevím. No, tak... Tak já už ta... Já bych teda počkala... Bych počkala tady, teda... No to je výborný, on končí kolik, tak končí v 8 ráno, nebo kde to má takhle, nebo no, do 7, že jo? No jestli to má celou, jestli má vočku, no, tak... To nemá cenu čekat takhle, slečno, to jako opravdu si nemyslete, no. Že takhle jako to si běžte domů, vyvětrat se a přijďte, domluvte, zavolejte mu a takhle, a vůbec jako, on vám něco slíbil, že se vám bude chodit? No on říkal, že... On mi řekl, že mě má rád. Ježiš, tak lupy to má taky. A on jako pil, přitom hodně pil, u toho pil? Vy jste pili někde? Ne, já nepiju, jenom čaj s kmínem. Ježiš, fuj. Co? S kmínem. No a že vám takhle hnedka slíbí takové věci? No to teda je výborný tohleto, jako když přece... No to je nakonec, že on je rozpělej člověk, už má vidělky, si vydělává svý peníze, že jo, tak si může dělat nakonec, co chce, já ho nechci jako ovlivňovat, víte, tačko? Ale mně to připadá ta neférový, teda vůči vám hlavně, víte, mě vás líto docela. No, tak tady holt, tady se nějak uskrovníme a holt budete u Patrika v ložnici, no, tak já nevím. Ale já mám teda byt, ale vám dá dost malý byt.
kobylisích. No tak... Spadlo vám rovnátko, nepromiňte. No tak přece nepojedete teďko v noci. No tak jak přijela, ať odjede, ne? Zase, tačko, to seš, ne? Najednou se ti lidomil, mladá holka, ty můžeš se tady nekoukáš, jak máš oči jak vlkodlak. To bych měl oči jak vlkodlak, tak a kluk je pitomej, prostě, jestli si domluví, no, slíbí tak, něco a... Tak si domluví, tak to je ověc, přece tady slečka, ne? Má, kdyby bydlela mimo Prahu, ale byli v Koblici, to není tak daleko. Si veme taxika teďka, jezdí taxiku plná Praha a můžeš si odjet, ne? To zase jako já tohleto, pro tohleto nejsem. My máme svý soukromí, máme tady cizího člověka, už jedno ještě druhýho v bytě. Mluvíte o mně? Ale nemluvíme, zpěte, nedečku. Tak já nevím, ale... Já by tady si... Tak já počkám před síní, teda... Ale prosím vás, nevíte, tak ráno mu tak zavoláte a je to. No tak ať se tady vyspí, ne? Cožmarja, tak, no. Kde bude tady spát? To by musela spát u Patrika v tom pokoji a on to no má tak, malý. No tak ať spí u Patrika v pokoji a Patrik až přijde, tak bude spát tady v kuchyni, no tak. No to je výborný, to je teda skvělý tohleto. Přes noční chudák a bude spát. Už spí. No usnul. Usnula. Přijde s kufrem. Tačko, ty nesmyslete takový pitomec. Já mu opravdu, já budám takových pár facek, až přijde. Co si to vůbec myslí, prosím tebe? Lid mu to říkám furt, že je blbej. Podívej se, jak vypadá. To musel být, on tam mohl být při smyslech. Příšerný to je strašný, to je zrůda, to je... Vůbec tohle se s tím vůbec může bavit, podívej se. On tak za to třeba nemůže spavat. Podobaná je úplně, ale podívej. Tačko, má to dobrý srdce, zas to můžeš říct, že má celé dobrý srdce. To je na blbý rovnátko, ona to má úplně... Ale teče i slina, podívej, jaký teče slina teďka v tom spánku, o to nevnímá, to neví o tom, víš? Vůbec o tohle to může. To není po mně, prosím tě. Jo, já bych si přivedl fešnou holku, a ne takovouhle. No podívej se na mě, jaká jsem byla fešan, David, taťko. Ty si na to vzpomeneš, jak jsem byla jako krev a mlíko. Podívej se mi do očí, že to tak bylo. Vždycky to tak bylo, viď? No takovýhle jsme v zákopech stříleli. A prosím tebe, že štěnik, co to povídáš? On si to ještě přivede. Za to nemůže přece. Kufr tady nechala, no. On, proč jsem byl, jestli tam bude bydlet, bydlet v Koblicích, přece nemusí bydlet s náma, nebo co, jestli mu něco vrací, nějaký věci, jestli mu něco nechal, Patrik? Co? No prosím tě, no snad to teďko nebudeš prohledávat. Třeba jsou tam naše věci. Ale prosím tě, co by tam bylo naše věci. Co ty víš, co tam bude v tom kufru? Ale nech to dej, prosím tě, to budeš teďko. Patrik, ještě nepřišel. Jej. Ne, ještě nepřišel, tak povídáme, jak jste milá, příjemná paní. Jo. No. Víte. Prvníte, jsem usnula. No jo, teď jen si odsvrkněte. Spinkejte, a... jestli vás já vám tady, tak nečete... No, říkáme, že jste jak princeznička. Na bále postrácela korále. Že jo? Já nejsem moc princezna. Já vím, že nejsem žádná krasavice. Ale co byste nebyla, každý jsme nějaké, že jo? No jo, teď, ježišmarja. A vy máte rodiče? Příroda se umí vyřádit, že jo? Mám, ano. A to máte z jednoho otce jste? Ano, dobře. No tak je jasný, že přece bude z jednou... No tak to člověk neví, jak se to samlele kolikrát, že jo, takhle jsou večírky a takhle, že jo. To je typický jeden vrch tohle. No jo. Tak spinkejte, jestli chcete, pojďte tak... Tak ať jdete na Patrikovi a je to, pojďte, no. Já vás tam ustelu, pojďte ke mně, pojďte. Děkuji vám, pane Tlučas. No, ujde jo, dobrou noc. Dobrou noc. Princezničko. Je, já jdu jenom na tlušec, promiň, je, to je pobludí. Je, co to je? Jirko, ticho. Strašina ze spesar. Ale ticho, Mirko. Ty jsi... Kde to byl? A ten náš tady soused, takovej pán tady s náma občas spí. Takhle spí pán takovej, no. Milečku, nechte si ty vaše řeči, každý jsme nějakej. Taky pořádně udělej to lůžko, ať ti to netlačí jako princeznu na hrášku, aby si pak nestěžovala. Ustlala, no. Vedle Patrika to tam má. A Patrik bude spát u nás. No a je to, no víš. Kluk se vrátí a... No. Jdi pro něj. Patriko, pojď sem. Co je? Ahoj. Ty seš takovej trouba.
Co to tady je? Co to tady je, prosím tebe? Co jsi to přived? Co jsi tohleto, co to má znamenat? Takhle holku jsem přived, ale ta přeskoupra nebo pomoci. Počkej, mame. Jsem unavený ze služby. No počkej, no. Chci spát, no, počkej, ale, měli jsme těžký vůbec nezajímá, že jsi unavený, ale co to má znamenat? Pojď sem tady seď. Ale něco nám vysvětlíš. Jo, to nám řekneš, co tátovi, to je zač tohleto. Tátovi a mámě něco tady vysvětlíš. Něco vysvětlíš, pojď sem. Přišla za tebou nějaká fujta extra, nezlob se na mě, ale když už si teda přivedu holku nějakou domů, tak teda to musí být. Tak to neříkej. Ticho. Pojďme se na sebe, jak jsi vypadal, tak se mi líbil. Aby se nezbudila. Počkej, tati. Mluv jasně. Já ti dám mluv jasně. Takhle se mnou mluvit nebudeš. Podívej se. Přivíz si sem takovouhle, rozumíš, nějakou? Ale hlavně, počkej, já jsem si nikoho nepřivedl, tati. No tak ona přišla sama snad. No, ona se odvázala z řetězu a přišla sama, ne, nebo co? A kdo to je? No, nějaká holka nevím, přišla, je. Že jako si slíbil, že tady má přijít. Já, že jsem něco slíbil. No jistě, že to přišla, máš ji tam ve svém pokoji, tak se složitka. To ani nevíš, vy, no, někdo tamhle slíbíš, plácneš prostě tamhle. Někdo se opijete, tam máte ty policejní vaše mejdánky a pak to tak mějte takhle toto, pak se to stane tohleto. Teďka jsem úplně z toho rozrušená, mě naskákali úplně, pojďme se na to, počkej, co naskákali, úplně kleky mi naskákali z toho. Počkej, co pak já mám čase tát, já to nechala rovnátko, podívej, rovnátko tady nechala na stole. A je. Už víš, o koho jde. No jo. No a to co, jako, co děláš, že tě to netýká, nebo co? Teda to snad není možné. No a co teda, jako? Co, tak kdo to je? Víš, už si vzpomínáš, jo? Víš, jsi plásnul něco? Ne, ale vůbec ne, to je. Jednou přišla na policejní stanici, že jí prostě ukradli kabelku, pak mě zatáhla domů, já jsem chtěl dělat otisky prstů, nikdo má a od té doby mě prostě pronásleduje, kamkoliv jdu, tam je ona. Porád se na něco vyptává, porád furt, že tohle to nesmím, že musím někam nějaká jako, pověrčivá. No. A mě už, já už opravdu s ní šílim, no, taky řekl, že ať se nezlobí, a že není jako tvůj ten typ. To řekni. Já už jsem všechno říkal, mami, všechno jsem jí říkal. Tak ji prostě pošli do hajzlu a je to. Tačko, ale to přece takhle. To tak řekni prostě, že jako se budeš ženit a že máš jiný zástoje. Řekneš a tak a je to. Co musíš přece, prosím tebe. Co, já už jsem si všechno navymýšlel, prostě to je pijalice, to je přísavka. Rozumíš, tati? Patriku, tady jsem. Patriku. Já jsem si půjčila tvoje pyžamo. Jak mi sluší, Patriku? Patriku, ahoj. Ahoj. Aby vypadáte. No, tak asi budete chtít být sami, tak pojď. Tak my půjdeme, tak se to hezky vysykejte tady a no tak. Hezky, tak. Bůh tě chraň, Patriku! Bůh tě chraň, jdeme něco s tím dělat! Patriku. Prosím tě. Prodeskej mi tak odmítavej. Prosím tě. Rovnátko. Já jsem ti říkal. Já jsem ti říkal, aby si za mnou už nechodila. Přijdeš si v noci. Mně se pořád zjevuješ. Já jsem tě prosil. Ať za mnou, ať mě necháš bejt. Podívej, já nejde vydržet, já už jsem ti říkal, že tě nechci. Ne, Patriku, to nejde. Co mám dělat? Já nevím, co máš dělat, ale... Fotky doma, já pořád to připomíná. Já akorát vím, nech mě bejt. Já tě nemiluju, já tě nechci. Rozumíš? Jsi zrůda. Odporná zrůda jsi. Co mi to říkáš, Patriku? Co mi to říkáš, já to já nemůžu. Takhle říkám, já vím, že to nemůžeš. Já mám pocit, že se ti líbím, to je tvoje vrchní schránka, ty máš ve spod něco úplně jinýho. Ne, já vím, co mám ve spod. Víš, co říká francouzský astrolog Jean-Pierre Paul? To mě nezajímá. Ten říká, že štěstí člověka spočívá ne na tom, jak vypadá, ale jaký je a podívej se na mě, já mám dobrý srdce. Můžeš mít třeba dobrý srdce, já nevím, ale... Ty jsi bík, já jsem pana, ty bájt mi to jde k sobě strašně dohromady. Určitě by to nešlo, protože bík s panou se nesnáší. Snáší? Já jsem se díval do... Co to povídáš? Každý říká, že bík s panou se dokonale snáší. Do astrologického kalendáře, opravdu, fakt. To není pravda. Hele, opravdu, já ti říkám... Patriku... Jdi už do... Co se děje, co je? Co se děje tady, co se tady děje? Ale nic, jenom. Patriku! Jsem říkal, ať si dá lehnout ke mně do pokoje. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tluč Hořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tluč Hořová, Jiří Lábus, Páťa Tluč Hoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie
Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha.